Dobrý večer, vítejte v divadle Kampa, vítejte i vy u svých mihotajících obrazovek, u svých displejů. Dnešní duše K bude věnována krvi, duše K, krev, cyklus, kronos a hlavním hostem je Kateřina, tak to nám také vychází, Kateřina Marešová. A mužem takhle jako v koutku je Jiří Káš. Ještě než začneme povídat o ženě, o cyklické ženě, tak dovolte, abych pár technických poznámek řekl. Je to bez přestávky, to znamená, kdo potřebuje si odskočit nebo něco přinést nebo odnést, tak jedná svobodně, pokud možno potichu, tak aby nevyrušil ostatní. Jirka Káš je tady vlastně překvapením, protože Kateřina Marešová, která je také nadšenou tanečnicí, projevila zájem o někoho, kdo by třeba tady hrál na buben nebo něco takového, kdo by mohl doprovodit případné tance. A já jsem si vzpomněl na Jirku Káše, s kterým se známe krátce. On mě kdysi kontaktoval, že on totiž nejenom, že tady se kamarádí s těmi mimozemšťany, pořád se čeká, jestli přistanou nebo nepřistanou, tady je máte, jako tady to vidíte, tady už je 5 talířů připravených a tyhle ty nádherné věci Jirka sám vyrábí, on to nějak tepe, to o tom si uděláme někdy speciální dušikáš. A dneska tady Jirka byl tak hodnej, že přijel, vzal několik nástrojů různě laděných, to asi pochopíte z toho zvuku, a bude prostě tak jako doprovázet podle svého uvážení, anebo podle pokynů Kateřiny, bude doprovázet tento večer a myslím, že budete všichni nadšení. Já jsem si právě uvědomil, že k tomu tématu cykličnosti, menstruace, krve, určitého takového jako vodního cyklické cirkulace je právě ten handpen, nebo jak se to tak jmenuje, asi handpen, že to je velmi vhodný nástroj právě takovou tím plynutím zvuků, které zručí jako voda. Je to moc hezký. Tak to tady bude takhle zaznívat. Tak, Jirko, chtěl jsi něco říct k tomu? Jenom, že děkuju za pozvání a přeju hezký večer. Děkujem. No a přejdeme tady k hlavnímu, jak říká, dneska se říká hostka, taky někdy. Ne, už jak v rámci těch různých vyvážeností genderových někdo vymyslel slovo hostka, ale já věřím, že se i na tohle to zvykneme. Protože prostě jazyk nakonec snese všechno, že jo, takže když může být traktoristka, proč by mi nemohla být hostka? Ale já budu asi říkat, že hlavním hostem, hostkou je Káťa Marešová, která mě napsala kdysi nějaký e-mail, kde mi předestřela, co dělá, čím se zabývá. Pak jsme se setkali, já jsem se zastavil návštěvou u nich doma, povídali jsme si o rozmanitých věcech a dohodli jsme se, že bychom si mohli dát takovou dušiká. Kdysi jsme tady dělali s Luckou Harnošovou jednu dušiká o cyklické ženě, takže se cyklicky zase vracíme k tématu, znovu ho oživujeme, protože je to takové téma, které vlastně každého člověka se dotýká, ať je to muž nebo žena, tak nějakým způsobem toto téma se našich životů dotýká. A přesto se o tom tématu často tak spíš mlčí, nebo spíš se to přechází takovým jakoby pocitem, že no tak to nebudem tady rozmazávat tu krev a necháme to tak nějak doma pod pokličkou. No a možná, že je to docela podstatné si o tom povídat. Tehdy právě, když to byla Lucka, tak mě jako muže velmi obohatilo. Uvědomil jsem si, že to je to, co muži často nevědí, že žena není náladová, ale že je cyklická. Protože, jo, že chlap řekne, to je nálad, ženský jsou náladový. Nikdy nevíš, jako co jí přeletí přes nos. Ale ono to právě, když začnete sledovat ten cyklus, tak docela dobře víte, co jí přeletí přes nos. A pak už vás to tolik nepřekvapí a nevykolejí. Káťo, tak odkud to chceš začít? Řekni si ty sama, jestli chceš říct, jak jsi se k tomu dostala, nebo
Taky je maminkou 4 dětí, to je taky dobrý vědět, že jako nemluví jen tak do větru, není to pouhá teoretička. Dokonce myslím, že děti se rodily rok po, jako 4 roky po sobě. Bylo to, jsou narození během 4 let. Ty rozdíly jsou, já teď úplně nevím, ten první je největší, to je 21 měsíců, pak necelých 11 a pak asi 17. Jo. Mezi těma dětma. Takže prostě, a děti jsou jakého pohlaví? Jestli to teda doma uznáváte ještě? Máme 3 kluky a 1 holčičku. To se může změnit. Dneska je doba plná překvapení. Dítě nemůže třeba říct svobodně, že by nechtělo chodit do školy, že jo? Ale může říct, že nechce mít to pohlaví, který jako má, a že chce mít jiný. Je to zajímavé, na jaká práva se jako rozšiřují a na jaká se pořád nemyslí. Mě to vždycky fascinuje, co jakoby dostává ty preference a co naopak zůstává stále upozaděné. Tak jsem zvědav, jestli někdy taky dítě bude moct svobodně říct, že do této školy nechce chodit, nebo že tento učitel opravdu mu nevyhovuje, protože ho nic nenaučil. Tak se těším i na taková práva teda dětí, když už budou moct přehazovat ty pohlaví. No, tak. Pojďme na cyklickou ženu. Je to cyklické, takže odkud to začneme? Nebudeme chodit kolem horké kaše a začneme... Kolem horkého kaše? Já bych asi začala takovým svým krátkým menstruačním příběhem, kdy vám vlastně vysvětlím, proč tady dneska jsem, proč mě napadlo přijít sem dneska promluvit, a asi nejenom promluvit, o menstruaci. Ten můj menstruační příběh je takový asi jako běžný v té naší generaci, tak jako průměrně mě ta menstruace bolela a odmítala se mi a asi jako většina z nás, když to přišlo tehdy, kde jsem měla štěstí, že jsem s tím tématem byla seznámena takovým velice laskavým způsobem, jednak doma, ale i ve škole jsme měli vlastně pan učitel třídní, fyzikář. Nám to takovým docela jakoby pěkným způsobem podal, ale vlastně... V hodině fyziky? Neměli jsme třídnickou hodinu, takové třídnická naše hodina. Třídnické děvčátka na slovíčko. A vy jste byli dívčí třída? Ne, my jsme byli matematická třída, takže hlavně jako chlapecká, ale bylo tam asi, nevím, 10 žen nebo 10 holek tehdy. Nás vzal pan fyzikář na slovíčko. Takže nám to všechno vysvětlilo, co a jak. Ale vlastně... A překvapil vás něčím? No. Jo. Vlastně i doma, i v té škole, tak to tehdy byla ta linka toho, menstruaci máš proto, abys jednou mohla mít děti a tohle nesmíš a tohle musíš. A takhle se to jakoby neslo vlastně dlouho a já, když jsem pak tu menstruaci dostala, tak vlastně jsem se za to styděla a skrývala jsem to všude možně. A bolela mě to. To potom samozřejmě s těmi porody nějak jakoby odeznělo, nicméně vlastně po prvním porodu se mi vrátila menstruace za plného kojení asi po 2 měsících. A po druhém porodu se mi menstruace už nevrátila. A jako nevrátila vůbec? No, nevrátila. Jak došlo ke třetímu porodu? No, i tomu se dneska budeme věnovat. Že vlastně té menstruaci, té první, předchází ta první ovulace a to platí jak na začátku, tak i po tom porodu. Kristýnu to velice baví, to téma. Máme tady malou konzultantku Kristýnku, která se také chtěla seznámit s tématem a ona ho bohatě takhle komentuje různě, bude tady možná i tančit, uvidíte ji. Berte to jako příspěvek, že spolupracuje prostě s Káťou. Já se vždycky učím si představit, že to dítě neruší, že to není jeho cílem něco rušit, že ono se jenom připojuje k tomu, co se děje,
připojuje se tak, jak to umí, a když my ho dokážeme takhle jakoby integrovat do toho prostoru, tak zjistíme, že opravdu neruší. Prostě to tady obohacuje. Takže Kristýna bude obohacovat. Mě jako cizí děti mě zásadně neruší, mě ruší jenom. Jenom vlastní. Ano. To je... Někdy se lidé i stydí za svoje vlastní děti, ačkoliv za ty cizí vůbec ne. No. Prostě ber to tak, obohacuje trošku, buď hlasitá, aby si se pokoušela i přehlušit Kristýnu. Co jsem chtěla ještě k tomu dovyprávět, tak vlastně, když po tom druhém porodu nepřišla ta menstruace, tak to vlastně potom mě vystavilo takovým jakoby zajímavým situacím, jako když jsem šla v 18. týdnu těhotenství, což už je skoro půlka, poprvé vlastně do těhotenské poradny, protože mi přišlo, že už jako nemůžu přehlížet ty všechny těhotenské příznaky, které mám, i když mám doma to 6měsíční miminko. A tam jsem dostala záludnou otázku, datum poslední menstruace. Takže někdy před 15 měsíci. A to jsem zvědavá, jak z toho určíte datum porodu. No, jak to dopadlo? No, Aleš se narodil. Dokonce dva dny potom, co určili podle 18. týdne těhotenství datum porodu, takže medicína je mocná, evidentně. A po tom čtvrtém porodu vlastně ta moje menstruace sice už nebyla bolestivá, ale byla velice silná. A já jsem jakoby hledala ty důvody, proč se mi to děje, a narazila jsem na knížku Nemoc jako řeč ženské duše. Rüdiger Dahlke, nebo jak se to vysloví, nevím přesně, ale moc doporučuji, skvělá knížka. A tam to bylo černé na bílém, že silnou menstruací často trpí ženy, které mají spousta dětí v rychlém sledu za sebou a ještě mají potřebu se angažovat v miliony různých věcí a aktivit. Tak jsem říkala, aha, dobře, tak to psali o mě. A zamyslela jsem se nad sebou a tehdy jsem to vlastně začala měnit, ten svůj přístup k menstruaci, a paralelně tady s tím jsem vlastně narazila na téma svobodné menstruace, které mě zaujalo, a začala jsem ji na sobě zkoušet a praktikovat. Dneska už to dělám asi 6 let a vlastně tyhle všechny pomůcky, co tady vidíte. Promiň, že mi to rozesmívá, jo, ale Kristýnka tady před vystoupením, než to začalo, ani nepípla. Jako. Ta tady seděla, tak jako potichu koukala, rozlížela se. Já jsem si říkal, to je takový zaražený dítě. Ona se neprojevuje a jen se rozsvítí světla, začne představení, tak ona prostě jede. Takže je to jasná herečka nebo nějaký jevištní, nějaký takový jevištní typ. Promiň, že jsem tě přerušil, jenom se... Kristýno, potom jenom zkus to být malinko tiší, jestli to dokážeš. Jenom tak jako maličko. Jinak je to krásný, je to dobrý. Jo, ale myslím, že ty lidi okolo tebe za chvilku, víš, no, tam... Ona vás tak zkouší, jako co snesete, a jako každé dítě, že jo, testuje ty dospělí, takže si nás tady vytestuje dneska pěkně. Takže já teď jsem úplně zmatený z tebe z toho, že teda ty si opravdu nemenstruovala, a přesto, to jsem takhle nemyslel, že byste jí měl odníst. Takže se nějaký muž se jí zmocnil a odnáší. Původně tady byla s maminkou. To byl nějaký aktivista. A nebo někdo z té norské party. Už ji rovnou odnáší. Takže ty jsi nemenstruovala a přesto jsi otěhotněla. K tomu se asi dostaneš, nebo to teďka... Jak to vlastně je? Já jsem teďka jako takový laik menstruační. A myslel bych si, že žena, když teda... Jako, kdybych chodil s nějakou ženou, takhle to řekl. A byl bych jako mladý kluk a ona by mi řekla, já nemenstruuju, tak já bych si řekl, no, tady jakoby... Tady to jde volně, že jo, všechno, v pohodě, tady teda těhotenství nepřichází do úvahy. A jak to teda je v tom těle? No, tak je to tak, že ta menstruace je až vlastně důsledkem té ovulace, toho, že vlastně se uvolní vajíčko, a když vlastně není oplodněno, tak potom odchází společně s tou děložní sliznicí a menstruační krví z těla ven. Takže se to stihlo akorát. Jako na tu první ovulaci, která se rozběhla hned? Hned.
matematička, jasná. Ne, nadarmo si studovala matematiku, to je, tady je vidět, že je tady určitá přesnost prostě v tom. Takže potom to teda bylo takový složitější. No, takový divočejší. Já si to tak pro sebe opakuju, jo, a jenom si to tak jako znovu sumíru. A ty jsi teda hledala, a kde jsi hledala? Na internetu, v knihách, na nějakých seminářích, nebo co bylo tehdy k mání? Jako v nabídce takhle pro ženu, která chce se něco dozvědět o své menstruaci a co by s tím mohla vědomě dělat? Tady vlastně je tady dneska taky Štěpánka mi půjčila knížku Návod na ženy. Návod na ženy? To je jako kniha pro chlapy, že? A tam jsem si to přečetla zase černé na bílém, že žena je proměnlivá a že je to tak v pořádku a to byla jako obrovská úleva. A já jsem vlastně, ono to ještě přišlo ke mně dřív, než jsem si začetla do nějaké knížky, ale už po tom čtvrtém porodu jsem si začala všímat vlastně, že se mi ty věci v životě cyklicky opakují, třeba teď těhotenství, ale teda i jiné věci. A jedna z prvních věcí, kterou jsem jakoby zaznamenala ve svém životě, bylo to, že jsem vlastně pravidelně jednou za měsíc měla chuť nechat se rozvést se svým mužem. A to bylo jako takhle, měla jsi chuť, nebo jsi to i trochu dala najevo? No, někdy jsem to dávala asi i dost najevo. Jo. No a jak to, co to, co, jak on, co on na to? No, on je kliděs, tak... Jo, to je zase tvůj cyklus. On už se mě naučil tak znát, on nepotřebuje tady ty magnetky, co jsou pro muže a tak, ale on vlastně, jemu stačí první jeden pohled a řekne mi, prosím tě, běž si radši zaběhat. Takže to muž v pohodě. Takže měla si chuť se rozvést, ale nedotáhla jsi to prostě. Nedotáhla jsem to, protože vlastně tato moje potřeba za 3 dny odezněla. A to mě jakoby zaujalo, ale vlastně ve chvíli, kdy jsem si tohleto uvědomila, že se mi to takhle jakoby cyklicky vrací, tak se stala jakoby zajímavá věc. A sice, že já jsem vlastně to jakoby ztratila, tuhletu potřebu, že příště, když už to jakoby tam nabíhalo, tak já jsem si řekla, aha, to je zase ono. A já teďka vím, že nemusím tady začít jako hledat nějaké jako rozvodové právníky, ale stačí prostě 3 dny počkat. Takže už jsme, nevím, 12 let šťastně svoji. Takže takhle ta cykličnost vlastně vstoupila do mého života. A co se vlastně jakoby stalo, že se začal měnit ten můj vztah k menstruaci. A dneska je to takové jako období, na které se potají celý měsíc těším, protože si konečně odpočinu. A potají, jo. Poté se těším, ale odpočívám zcela jako veřejně. A těším se vlastně nejenom na to, že si odpočinu, ale těším se na to, že vlastně v tom hektickém životě, v tom dnešním hektickém světě najednou zpomalím, zastavím se a mám vlastně možnost nahlédnout na ten svůj život, ale nejenom svůj, ale celkově na život a podívat se na to, jestli furt kráčím tam, co chci, jestli jsem se někde jako neodklonila od toho, co chci a co potřebuju. Mnohem intenzivněji vlastně vnímám ten život jakoby i smyslově, že jako slyším zvuky, co jindy neslyším a vidím barvy, co jindy nevidím. Mnohem víc cítím soucit se vším, se všemi. A je to takový moje vlastně oblíbený období. Plus to, že jsem vlastně odložila veškeré menstruační pomůcky, tak to byly pro mě taková změna, že jsem si řekla, tak to prostě si nechci nechat pro sebe, to chci jako vykřičet do světa a začala jsem o tom nejdřív psát, křičela jsem teda jenom doma. Křičím jenom doma. Jednou za měsíc. A
nejdřív jsem o tom začala psát blog a pak vlastně jsem napsala jeden článek, který jsem poslala Daně Sofii Šlancerové, autorce projektu Cyklická žena. A jí se to zalíbilo a vlastně mi nabídla, jestli by se nechtěla stát první českou cyklickou lektorkou. A já jsem prošla takovým ročním intenzivním školením a pak jsem vlastně začala učit kurzy nejdřív dospělé ženy, ale pak jsem začala učit na školách a dělám kurzy pro mámy a dcery. A letos vlastně jsem tohleto téma díky Stáně Stiborové a podnikání z pláže začala překlápět ještě do takové jako online formy, aby se to dostalo ještě k více ženám i mužům. Takže to je asi tak, proč vlastně tady jsem. No a bylo to vlastně ještě jeden takový jako dar, co nám ta menstruace přináší, je takové jako napojení jednak na sebe, ale i jako na vesmír a zesílená intuice a to, že nám chodí nové nápady a vize a v jedné takovéhle jako menstruační vizi ke mně přišlo někdy z jara. Přihlaš se do dušeká se svobodnou menstruací. Tak jsem se přihlásila. Ať jsem vlastně předtím neviděla jediný díl. Ale tak to jako by jsem zvykla vlastně už tu svoji intuici poslouchat. Takže jsem si zadala takovéhle přání. V podstatě nevíš, kde jsi se ocitla. Tady. Co přijde. Co přijde. No ještě se mi líbí, že jsme se trefili, že je dneska úplněk. Když jsme v té cykličnosti, myslím, že ty jako vzorná cyklická lektorka menstruuješ dneska, to by tak mělo být. První den. Ano, tak to má vypadat. Ano, tak takhle je propojení praxe s teorií samozřejmě. Žádné jenom plané tlachy. A mě na tom, tak to je takový jasný, tenhle ten úvod. Ty jsi chtěla tady mluvit o těch menstruačních mýtech, máš chuť něco o tom zmínit? Já jsem právě myslel, že toho se dotkneš, když jsi zjišťovala ty informace, když jsi pátrala, že asi jsi narazila i na spoustu těch takových, řekněme, informací, které tě moc neposunuly třeba vpřed, které člověka spíš mátly, že jo? Jak se tímhletím, touhletou houštinou člověk tak jako prodírá, že jo? Protože určitě je mnoho autorit, které něco povídají, mají nějaký názor, takový ten zavedený, starý, dobrý názor a do toho běží nějaká intuice, že jo, vnitřní a pak běží ty jiné názory, jak si tak člověk to pomalinku pak skládá. Pak běží ta osobní praxe, no. Takže jakoby ty slýcháš, když máš menstruaci, tak nemůžeš otěhotně. Takže zdravím Klárku domů. možná poprosím Jirku teďka, aby se nám víc teďka zahrál. Já bych tady pár těch mýtů přečetla a vyzvala bych vás teďka klidně na chviličku, jestli máte chuť, tak si zavřete oči a jenom poslouchejte Jirkovi handpeny. Takový hlas. Poslouchejte svoje srdce. A poslechněte si pár takových mýtů nebo všeobecně zažitých přesvědčení a vždycky si zkuste jenom uvědomit, jestli se vás to nějak v životě dotklo, jestli se tomu třeba někdy věřili, jestli vás to nějak ovlivnilo, jestli tomu třeba pořád ještě věříte. O menstruaci se nemluví. Když mám menstruaci, nesmím to dát na sobě znát. Menstruace je nemoc. Menstruace je projevem ženské slabosti. Menstruace je špinavá. Žena je během menstruace nečistá. Menstruační krev smrdí.
Menstruace bolí. Menstruace je ženské prokletí. Kluci musí na vojnu, holky musí menstruovat a rodit. Když máš menstruaci, nemůžeš se koupat. Když máš menstruaci, nemůžeš mít sex. Když máš sex, nemůžeš z toho když máš menstruaci, nemůžeš z toho sexu otěhotnět. Na menstruaci jsi moc mladá. Na menstruaci jsi moc stará. Menstruační cyklus je jen těch pár dní krvácení. Tak a já bych se teďka u pár z nich zastavila. No všechny prober postupně. Co jako pár z nich? A začala bych hned tou, o menstruaci se nemluví. Na to ti můžu říct takovou historku. Já jsem jednou při představení na jevišti hovořil o menstruaci z nějakého důvodu. A po představení mě přišla, opravdu mě přišla napomenout nějaká divačka, že to bylo velice nechutné. Starší dáma a že jako opravdu toto nečekala a že bych se měl chovat teda zdrženlivěji příště a nemluvit o takovýchhle tématech, o kterých se nemluví. Takže opravdu jsem to zažil v přímém přenosu, jsem jako dostal trošku takový jako záporné hodnocení. Že ta paní se cítila jako dotčená, cítila se špatně, že o tom mluvím, byla z toho nějaká, já jsem asi vyprávil o menstruačním kalíšku zřejmě, který jsem koupil svojí dceři k narozeninám, že jo, a jenom jsem měl problém, že jsem zjistil, že jsou barevný, a já jsem znal jenom tenhleten, bezbarvej, a teď najednou oni mi řekli, jestli chci tyrkysovej, nebo já nevím jaký, teď já byl úplně zmatený a volal jsem svý dceři, který bylo tehdy, já nevím, 25, nebo já nevím, kolik jí tehdy bylo, a možná méně o něco. A říkal jsem jim, prosím tě, Agátko, já ti chci k narozeninám koupit menstruační kalíšek, ale teď jako jsem zmatený, ono to má různé barvy a já nevím, jakou barvu ty bys si spřála. A dcera říkala do telefonu, no tak vyber nějakou, která by mi slušela. Pak jsme dostali oba záchvat smíchu. A ona byla, u toho byly její kamarádky, u toho telefonátu, a ty byly opravdu v upřímném je to silný téma, nedá se udělat. Tam už to lidi rozbíjej, se praskají sklenice. A kamarádky mé dcery se velice divily, jako, cože, táta ti kupuje menstruační kalíšek, to snad není, jako, co to má být. A jo, zapomněl jsem ještě jednu věc o té krvi. Tady to, co mám, to jenom je zranění z filmování, z natáčení. Kdyby to někdo chtěl zkoumat, jako, není to menstruační krev, prostě ne. Nedošlo tady k nějakému baletu společnému, nebo něčemu takovému. Je to z natáčení takové věci, kterou teďka točím, a tam mě reprezentantka temných sil se pokouší zabít a já jsem tak snaživě jako hrál, že jsem zasažen, až jsem opravdu upadl na hlavu. Takže to je jenom takový detailíček. Tak takováhle jenom historka tobě k tomu. Já na to navážu svoji, protože je to vlastně zajímavé, že dost často jsou to ty jako ženy, které to mnohem víc odmítají, to téma, než muži. No. A třeba, když jsem napsala vlastně svůj první článek o svobodné menstruaci, tak to byl jako muž, který jako první se ozval, zavolal mi, že by ho zajímaly podrobnosti, jak to dělám a tak, akorát, že mi zavolal, když jsem seděla na zubařském křesle, kde se to jako špatně popisuje. Takže... Na zubařském křesle... Bo svobodné menstruaci, ale dneska třeba na to bude lepší prostor. Ale já se omlouvám, já mám takový jako vsuvky, který jsem nečekal, ale zubarský křeslo, moje kolegyně herečka, tam měla problém se zubama a on jí léčil nějaký slovinský zubař a on se do ní během těch jaksi návštěv zamiloval a pak se mu stalo, že jeden její zub mu zůstal v ruce prostě a jako jí ho jako vyklonil nějak zdásně a on se na to díval a rozplakal se, to se mi...
to se mi líbilo od toho zubaře. A říkala, nejhorší bylo, že on mi vyznával lásku a já tam seděla. Jak to dneska tam dávají ještě takový ty zařízení, že jo? A ona jenom mohla dělat. A on jí vyznával lásku s tou vrtačkou. No, tak nic, to je taková. Tak já tam taky takhle seděla a teď by mě chtěl chlap, abych mu, no, tak to stále, abych mu vysvětlil, jak to dělám s tou volnou menstruací. Odložili jsme to na jindy. Takže muži tady taky dneska jsou. Mimochodem, to je pro vás, kteří sedíte doma a díváte se, tak v sále jsou i muži. Já jsem byl právě zvědav, jestli dneska se dostaví muži, nebo jestli to bude čistě dámská vlastně jízda. Tak to je příjemné překvapení. Jsem si myslela, že všechny ty články a to, že to vlastně píšu pro ženy, a pak mě překvapilo, že si to čtou i ti muži a že vlastně jako muže to zajímá. A i s tou cykličností vlastně velice často jsou to ti muži, které k tomu ty ženy jako přivedou a které jako, kteří jim vlastně pomůžou to na sobě jako pociťovat. Což je zajímavé. Takže o menstruace se mluví, mluví se s muži, mluví se o ní s dětmi. A s dětmi dobře, ne? Děti nemají problém. Děti nemají problém. Já dostávám často otázku, od kdy jsou ty moje kurzy vhodné pro ty děti. Ano, ano, kdy to je vhodné. V kolika by se měla dozvědět holčička teda, jak to je? A jako já vlastně rozumím těm obavám těch maminek, ale přesně když se nad tím zamyslíme, tak vlastně to jako nedává moc smysl, vlastně, že by byla nějaká hranice, jako před kterou se o tom ještě jako mlčí a za kterou už jako je možné o tom promluvit. Takže říkám, že není žádná spodní hranice, ale vlastně stejně tak není ani žádná horní, protože vlastně žena začíná být cyklická třeba rok, dva předtím, než přijde ta první menstruace, ale už je cyklická pořád. A bez ohledu na to, jestli má nebo nemá tu fyzickou menstruaci. Takže i během těhotenství, i po porodu, když kojí, a i po menopauze vlastně zůstává cyklická, to znamená, že se jí střídají nějaké energie a jenom se to třeba jinak projevuje, ale vlastně není žádná spodní ani horní hranice. A s dětmi se o tom mluví velmi dobře, protože a čím jsou vlastně mladší, tak tím je to jakoby přirozenější, takže já doporučuji třeba ty kurzy jakoby navštívit čím dřív, tím líp, protože ještě právě nejsou ty holčičky zatížené všemi těmi stereotypy, že menstruace je špatná, bolí, otrava a tak dále, takže za mě čím dřív, tím líp. Ale na druhou stranu, když jste to už prošvihli, tak zase nikdy není pozdě se k tomu vrátit a i k svojí vlastně menstruaci se vracet, i k té své první, i když už třeba menstruaci nemáte, tak vlastně vždycky se k ní můžete vrátit a vždycky vám to pomůže. Takže s dětmi, ano, my teda o tom mluvíme i skrze to, že vlastně se u nás moc nezavírají dveře. Já jsem vlastně nedávno teprve objevila, že bych si taky na záchodě mohla zavřít dveře, což mě nějak vlastně s těma malýma dětma jsem zapomněla na to, že lidi si zavírají dveře, když jdou na záchod, ale teď jsem si to nedávno připomněla. Takže na benzínové pumpě. Takže děti jsou toho jakoby součástí a ptají se samozřejmě, takže a ptají se na všechno teda, takže teďka vlastně nedávno se můj 6letý syn seznámil se symptotermální metodou, kterou možná ne všichni tady jako v sále a já třeba a nevím, co obraze znají, já o tom budu mluvit ještě v souvislosti s jedním s dalším mýtem. Ale můj syn vlastně v 6 letech se s tím seznámil skrze to, že jsem si kupovala teploměr bazální a děti to zaujalo, proč si kupuješ teploměr, když doma teploměr máte a co s ním budeš dělat a kam si ho budeš strkat. A pak vlastně viděl ten teploměr u postele pár dní potom a ptal se mě, a mami, už jsi dneska měřila tu pipinu? Takže vlastně on pochopil rychle. Pochopil rychle. Důležitá. A tak co to teda je symptotermální metoda vlastně? Ne, mě se rozbíhají takový mimoběžný historky. Ne, to je, bude takový večer takových vyprávěnek. To se stalo kamarádce, ona, na to ještě bylo vtipný, že ona jako je jasnovidná.
teda ne vždycky, ale tady zrovna nebyla. A to bylo v době, kdy byly ještě pevné telefonní linky, žádný jakovýhle mobily, a ona byla doma. A tam zazvonil telefon a tam se ozval: dobrý den, tady výrobce spodního prádla Triola, my děláme průzkum mezi zákaznicemi. A Jasnovidka nepoznala, že volá úchyl, že jo? Takže ano, ano, co byste potřeboval vědět? A on, nás by zajímalo, jestli používáte jako podprsenku i kalhotky, ona ano, nosím oboje. A on, jaký máte tvar prsou? Ona, jak jako tvar? A ono, jestli spíš jako hrušky, nebo jablka, nebo jaká? A teďka ona, no tak jako takový. A on říkal, bradavka, jaké barvy je bradavka? A ona, no to byla jako taková růžová. Průměr bradavky, kdybyste nám mohla změřit. A ona tam měřila bradavku. A právě došlo k měření pipiny, že jo? Tam jako, že najednou on říkal, no a ta jako délka toho přirození. A ona, když už takhle si dávala to pravítko takhle jako do kalhotek, tak zjistila, že jí pozoruje dcera s takovým jako... Dcera, která taky byla jasnovidná trochu. Víc než ta maminka v tu chvíli. A když uviděla výraz své dcery, tak to celý pochopila a zavěsila, protože si uvědomila, s kým celou dobu mluví. No tak to mě jenom připomínala s tím, už si mami měřila pipinu, takže tahle ta kamarádka už měla takový ten skládací metr takhle v kalhotkách. A pro Triolu chtěla teda jako... No, takové věci se mohou stát. Stačí, že člověk není úplně ve střehu, že nejste na to naladěni a už jedete úplně v jiným kontextu. A on začal dobře, jako barva spodního prádla, materiál, co nosíte, bavlna nebo jak, jo. Takže jí do toho tak jako vtáhnul postupně odborně a pak teprve došlo na to měření a tak. Takže syn se zeptal. A co jsi mu řekla? No, tak já mám pocit, že vlastně i na všech těch kurzech furt říkám to stejné a je jedno, jestli mluvím jako k dětem, k dospělým nebo tak. Takže vlastně obsahově je to stejné, jenom používám trošku jiné slova, takže to tady teďka zreprodukuju. Ale symptotermální metoda vlastně funguje, nebo jde o určení plodných a neplodných dnů. A co znamenají ty slova? Já to pořád jenom termální chápu. Že tam je teplota a symptomy, že sleduješ symptomy. Jo, sympto. Sympto. Termální. Termální. Tak jasný. Takže sleduješ jednak teplotu, která se teda měří v té pipi. V té pipině. Buď v pochvě, v ústech nebo v konečníku, protože vlastně během cyklu... Asi není cyklu... dobré to úplně střídat. Já to říkám pro jistotu. Rozumíš? Bude poslouchat nějaká snaživá adeptka. A bude zapisovat graf. Teplota se měří stále na stejném místě. Tak. A buď tam, a nebo tam. Ideálně ve stejnou hodinu ráno, hnedka po probození. Mm-hmm. Co tam reptáte? Tam v hledišti někdo. No tak to nevím. Co jako? I když vlastně někdy se stane, že samozřejmě zaspíte, nebudete se budit furt stejně, tak to vlastně nevadí a pak to funguje tak, že s těmi měřeními, které jakoby vybočují, nepočítáte a řídíte se jakoby těmi ostatními, které splňují nějaké ty jakoby, no a co tam teda, co se mám dovědět? A, tu teplotu, protože no ta teplota se během cyklu mění. No a to, a jak se mění? Mění se tak, že vlastně... Mě dneska ráno, můžeme si to vzít rovnou takhle jako prakticky, mě dneska ráno klesla, začala mi menstruace a bude teďka nižší než jindy a vlastně po ovulaci ta teplota vzroste a drží se vlastně vyšší až zase do té menstruace. A jaký je tam tak rozdíl? Malý, 2-3 desetiny. Aha, takže to opravdu je každodenní měření. Filigránská matematika, jasně. Vlastně pak se jakoby ukáže, že není potřeba měřit jakoby celý cyklus, stačí třeba 10 dní z toho celého cyklu. A to je jedna vlastně věc, co se sleduje. A druhá věc, co se sleduje, jsou ty symptomy, což je děložní hlen a děložní čípek, což není úplně jakoby povinně, ale hlavně ten hlen, který se taky vlastně během toho cyklu mění. To taky už znají moje děti. A jak se sleduje děložní hlen? No právě, že
když nezavíráme ty dveře na tom záchodě, tak přišel zase jiný syn Jindy, v jiné teda fázi mojí, koukal na mě a říkal, mami, to bude rýma až z pipiny. Takže i malé děti poznají, co je plodný ovulační hlen. A co jsem vlastně k tomu chtěla, nebo kdy jsem tohleto chtěla zmínit, ale zmíním to už teda teďka. To já jsem si teďka představil, jak postupně děti vodějí ty kamarády. Mami, můžeme se kouknout. No ne, taková osvětová práce. Probíhá to jinak, ta osvěta. To zase přišla dcera ze školy někdy, já nevím, ve svých 7 letech a povídá mi, mami, tak dneska jsme si s holkama povídali v družině o tom sexu a o menstruaci. Tak jsem si jí ptala, a co jste si o tom povídali? A ona, no já jsem jim udělala takovou přednášku, jako děláš ty na těch kurzech. Takže osvěta se šíří. Ta symptotermální metoda, teda, proč jsem to chtěla zmínit, že vlastně u toho mýtu, že když máš menstruaci, tak nemůžeš otěhotnět. Tady bych udělala vykřičník a řekla bych to třeba ještě jednou nebo dvakrát. Když má žena menstruaci, tak ona neotěhotní přímo v té menstruaci, ale co se může stát, že vlastně ty spermie mají nějakou životnost, říká se většinou 2 dny, ale jsou spermie, které to vydrží třeba i týden. Jsou načekané. A oni si v tom těle na tu ovulaci počkají. Počkají. A nejsou jako taky další mýtus, že se ovuluje ve 14. dnu cyklu, tak jsou ženy, které ovulují třeba už 10. Takže když tam ta spermie pak těch 7 dní čeká, takže už někdy nějaký 3. den vlastně toho cyklu může být žena plodná. Nebo ona není plodná, ale vlastně tam přichází do hry společná plodnost toho muže a té ženy. Mm-hmm. A pak se teda může stát, že i z toho pohlavního styku během menstruace je možné otěhotnět. Takže to je důležitá věc, taková do života. A přesně si to pamatuju, jak jsme byli na gymnáziu a přišla kamarádka a vyprávěla, jak ta ségra měla ten sex v té menstruaci a my jsme byli, jo, no to se může. A pak říkala, no a ona to má ráda v té menstruaci, protože právě z toho nemůže otěhotnět. No tak to už jsem říkala, to je ta klárka naše. Tak to je důležitá informace. Tak to je důležitá informace. To si zafixujme. Spermie si počkají. Někdy teda čekají až dlouho. Zase u některých lidí čekají pořád a nic. No ne, je to takové složité s těmi spermiemi a s tím celým, to je zase jiné téma, že jo, ale je to tak zajímavé, jak někdy naopak, jak si se nechtějí tam ujmout tedy té činnosti oplodňovací. Je to mystérium, tajemství, jak se ukazuje. Takže o menstruaci se mluví s dětmi a mluví se s nimi i v té škole vlastně o tom. Těch nás, co děláme ty kurzy po školách, už je vlastně docela dost. Je na to i vlastně takový velký projekt Zdravé dospívání. A naslouchají i učitelky tomu? No jak které? Já teda mám zkušenost, že už když mě už si někdo jako pozve, tak vlastně má o to zájem a naslouchá. Je to ta učitelka, která to iniciuje, ale taky už se mi stalo, že jsem přijela do školy a byly tam i jiné učitelky, nejenom ta jedna, co mě pozvala a ty tam přišly a takhle teda, tak povídej teda. A už koukali furt na ty hodinky. A takže ne vždycky naslouchají, ale většinou, jo, když už jakoby si pozvou takovouhle přednášku do školy. A o menstruaci se mluví i v zaměstnání. Jednak teda je to ta linie toho, že teďka se, je to takové téma, to menstruační volno, že jo, menstruační prázdniny. To se mi líbí, to je takové téma, které se mi zdá pěkné. Je to pěkné téma, ale když jsem se to vlastně jakoby o tom četla, tak se vlastně o tom mluví právě v tom smyslu, menstruace je nemoc a proto teda máš tu nemocenskou. Mm-hmm.
A je to vlastně založeno jenom na tom, že má žena během té menstruace bolesti, teďka ještě v některých těch zemích musí to mít potvrzeno od doktora, že má bolesti a proto teda může zůstat doma. Není tam ještě ta linka, že vlastně ta žena v té menstruaci má úplně jiné schopnosti a potřeby než jindy a že vlastně by to pomohlo nejenom té ženě, ale i tomu zaměstnavateli. Ale pochopil jsem, že jsou i takovýhle firmy. Pokud vím, že kde se to právě bere, sebe, že to je oboustranně výhodné, že to spíš pro tu ženu je jako podpora a pro tu firmu je to taky podpora, protože ta žena využije právě ty schopnosti jinde jinak, aby se mohla vrátit zase do práce v plné síle a jak si ještě obohacená nějakým vhledem třeba, který získává spíš doma nebo v klidu, než v té práci, že? A mám kamarádku, která na Slovensku vlastně takhle chodí po velkých firmách jako IBM, Dell a vlastně dělá jim tam jako ve slovenské spořitelně, dělá jim tam vlastně přednášky, cyklický time management, jak se vlastně může ta cykličnost a menstruace právě v té práci jakoby využívat. Když se mluví o tom, že se o menstruaci nemluví, tak já bych to jenom zobecnil, že vlastně je vždycky divný, když se o něčem nemluví. Ať je to, co je to. Ať je to jakékoliv téma. Možná jste četli Zámek od France Kafky a tam je moje oblíbená scéna, kdy on se ptá toho učitele s těmi dětmi, kudy vede cesta na zámek a ten učitel odpoví, mějte ohled aspoň na ty děti. Protože o tom se nemluví. Jo? Takže jakékoliv tabu, jakékoliv takové to téma zamlčené společensky, sociálně, v to, co je mezi námi, tak je mi vždycky podezřelé. Proto bych řekl nejenom ohledně té menstruace, ale právě mluvme o čemkoliv. V klidu, otevřeně, bez předsudků, bez nějakých předpojatostí. Pokud nebudeme schopni o věcech mluvit a povídat si a probrat je v klidu společně, tak zůstanou zamlčené, zůstanou takovým tím, tou energií, že jo, potlačenou, která potom někde bublá, potají a dělá tam neplechu a vytváří nějaké potlačené emoce, které potom se špatně zpracovávají. Tak to jenom tak na okraj. Pak takový to, když mám menstruaci, nesmím to dát na sobě znát, tak to už vlastně jakoby jsme tím byli sycené skrze reklamy, že jo? To já do dneška si pamatuju reklamu na tampony OB, jak tam ta slečna v těch bílých upnutých kalhotách vesele běhá po městě mezi spoustou lidma. Tak to se přiznám, že jsem ještě se nesetkala s žádnou ženou, která by po tomhle tom toužila během menstruace. No ale tam ty ženy mají tu modrou krev, takže tam mají určitou výhodu. To je taky to téma, že jo? Že se to, jak se tohleto nemůže traktovat v té řádné barvě? Protože by to asi někoho pobouřilo, že by se dověděl tu pravdu. Takže tam je to, já vždycky říkám, reklama pro šlechtice. Ale myslím si, že to je něco, jako čemu věří spousta žen, nebo že, a souvisí to s tím, že jako menstruace je projevem ženské slabosti, že to vlastně, že oni nechtějí to volno z té práce a nechtějí to volno v té domácnosti, protože já to přece jako zvládnu, že jo, a víc se nic neděje. Tak on to taky každá žena to zvládá trochu jinak, že jo. I tobě se to přece postupně měnilo. Jasně. Takže, no, si to asi, jako často si to děláme sami. Menstruace bolí. To je asi takové jakoby velké téma. A začíná to právě už tím, že to ta dívka jakoby od malička slýchá, ať už doma nebo nevím, u kamarády. A pak vlastně to asi úplně nepřekvapí, že když to přijde, že to pak bolí. Když jakoby od a na to se bere ten Ibalgin? No, to je to ono? Asi, ano. No ne, já si pamatuju, jak přišla dcera kdysi dávno z Gimplu ze třídy a říkala mi, tati, tam vlastně každý má v kabelce ten Ibalgin. Všichni to mají? Všichni si to berou? Pořád ti to někdo nabízí, jako bolí tě hlava, není ti dobře, máš něco, šup. To mě fascinovalo. A na to taky dobře sedne, ne? Jasně. Na ten mýtus, jako ono to bolí, tady je tohle prášek, tak si ho vezmeš a zvládneš to líp.
Jasně, to jsou ty ibalginy, pak vlastně někdo hledá nějaké jako přírodnější cesty, takže jsou proti bolesti různé, já nevím, bylinky, nebo já nevím, Bachovy esence, homeopatika. Ale vždycky je dobrý jít ještě vlastně dál, samozřejmě nějaké bolesti se zbavit, třeba aby bylo možno to řešit, ale jít vlastně ještě, co je jakoby zatím. A tam vlastně mi přijde, že to vždycky stojí na tom, že ta žena jakoby nerespektuje potřeby toho těla. A je to o tom naučit se vlastně vnímat a respektovat. Protože každé to období a menstruace samozřejmě taky má nějaké specifické potřeby, co, po čem to tělo i ta duše vlastně v té době volá. A tou základní potřebou během té menstruační fáze je ten odpočinek. A to je jako kámen úrazu, že jo, v dnešní době dovolit si odpočívat. A jsou ženy, které mají pocit, že si to nemůžou dovolit v práci, doma. A pak jsou ženy, které jakoby si to neumí dovolit, že vlastně neumí odpočívat, neumí nic nedělat. Taková ta potřeba, musím furt něco dělat. A je to jakoby zajímavý, jo, že to vlastně ten náš ženský cyklus je prostě součást nějakého jako přírodního cyklu, kdy vlastně v tom denním cyklu tam to nějak jakoby chápeme a relativně přijímáme asi, že když je noc, tak potřebuji spát a nejsme nějak jako večer naštvaný, ježíš, už je zase večer, tak už musím jít zase spát. Ale najednou jakoby v tom měsíčním cyklu našem, tam vlastně to takhle jako nám nepřijde samozřejmě, nebo i v tom ročním, že jo. To, že vlastně teďka jakoby přichází období, kdy bychom se měli stáhnout z toho světa a víc odpočívat, tam to taky jsme naštvaný, že už je zase tady ten podzim a ta zima a bude hnusně. Já nevím, já ne. Já zase teďka potkávám pořád lidi, kteří opěvují ten podzim. Teďka říkala kolegyně Nataša z divadla, jsme se vraceli z zájezdu a ona se dívala na ty stromy a řekla, já bych je snědla. Jak se jí líbí ty barvy, jak je to nádherný. Takže spousta lidí podzim miluje. Ale rozumím tomu, jak to myslíš, že ta doba, která je tlačená na výkon a na tu výkonnost. A víceméně ta doba, která ignoruje počasí, ignoruje roční období, prostě je to pořád stejný, máme ty lampy zapnutý, že jo, teďka teda nebudeme mít, bude to trošku lepší, budeme víc do toho rytmu, budeme víc do toho zimního rytmu, bude se zhasínat, šetřit, lidé budou spát, zalezou, co by taky dělali, že jo, a bude vznikat víc dětí, že jo, konečně, protože jak říkali na Novém Zélandu, tam je taková zima v noci, že nedá se dělat nic jiného, než souložit pořád. Jako, vzniká hodně dětí, možná ta letošní zima bude díky tomu takhle plodná. Takže ano, rozumím tomuhle, o čem ty mluvíš, že prostě večer je večer, to je jasný každému, ale to, že přijde ten podzim nebo zima, tam se odchylujeme od těch přirozených rytmů, od cyklů, galaxie, sluneční soustavy, od toho všeho. A možná se to podepisuje na našich životech tak, jak to vidíme s tou čím dál tím větší nemocností lidí, s přibývajícími chorobami, takzvaně civilizačními. A možná, že jedna z těch příčin je taky tohleto, že jsme se dlouhodobě vymkli z toho rytmu. No. Takže vlastně ta bolest je vyjádřením nějakého, že jo, tlaku, který vlastně nejsme schopné jakoby povolit. Že jdeme proti sobě vlastně. A kromě toho odpočinku je to právě to stažení se z toho světa. A to ticho. A co vlastně může pomoci? Jsou i takové jako věci, jako že změna menstruačních pomůcek. Často vlastně
pomůže jednak vnímání té menstruace a pomůže od té bolesti. Tak já si nějaké přivezla. Mm-hmm. Vidím tady. Máme vystaveno. Vlastně spousta žen, kterým nevyhovovaly klasické vložky jednorázové, tak si hrozně chválí ty látkové, které vlastně fungují podobně jako látkové plínky, že se to prostě po použití vypere, vysuší a zase se to používá a jsou měkoučky. Ano, já si tady. A takhle se to nějak jako přicvakne. Jo? Ale vlastně stejně jako ta jednorázová vložka má ty křidelka, které se tak jakoby přilepí ze spodu na ty kalhotky, tak i tahle se tady zacvakne. A co ten knoflíček, ne? Nevadí? No, já vlastně nepoužívám, takže, ale neslyšela jsem ještě od žen, že by si někdo stěžoval. Děvčata, používáte někdo? Na knoflíček? Nevadí. Knoflíčky knoflíček nevadí. Naopak si člověk zamiluje, já chápu. Rozumím. Pak už knoflíček chybí. Tak jsou, a jsou pěkné, veselé, barevné. Ano? A co tam kalíšek, ještě máme, paní Kateřino? Kalíšek ten už se zmiňoval. Kalíšek, kalíšek menstruační. To je super věc. Super věc. Můžete dělat všechno. Cože? Můžete dělat všechno. S tím jako? Ano. Tady je úplně nadšená, jako skoro bych řekl fanatička jako do toho. Milovnice kalíšku. Tak je spousta žen, které právě tohleto říkají, že ve chvíli, kdy začaly vlastně používat ten kalíšek, tak prostě přesně jakoby odezněly bolesti a já vlastně o té menstruaci ani nevím. A to je třeba to, co mě vlastně na tom jako od toho odrazuje. Já jako nechci nevědět o své menstruaci, já naopak ji chci jakoby prožívat a přiznám se, že mě teda osobně, a teďka nedávno jsem to slyšela i z pohledu tradiční čínské medicíny, že ta to vlastně taky nedoporučuje, tyhle ty vnitřní pomůcky. Že já jakoby na sobě vnímám to, že vlastně já tu krev nechci v sobě zadržovat, ať už tamponem, houbou nebo tím kalíškem, ale mě na tom právě baví to, že ji jakoby nechávám ze sebe vytékat. A ta tradiční čínská medicína říká, že právě, že ta menstruační krev, ona obsahuje nějaké toxíny a že vlastně oni se pak v tom těle jakoby hromadí déle, než je pro to tělo přirozené. Takže když už kalíšek, tak ho třeba aspoň jakoby často jakoby vylívat, vyměňovat. Ale jasně, pokud to někomu jakoby vyhovuje a pomůže mu to v tom, že tu menstruaci prožívá, tak zase a může všechno. Tak i běhat v bílých upnutých kalhotách po městě, takže jako pokud vám to dělá dobře, tak zase není důvod to nějak jako vyměnit. Je to asi jako u všeho, ne? Určitě. Jsou tu rozmanité možnosti, nabídky a jde spíš o to, aby člověk sám pro sebe objevil, co je pro něj to vyhovující a proč by se nešlo, že jo, touhle cestou, kdy člověk ví, že stejně dál postoupí dál, až konečně k té tvé kýžené metě, té volné menstruace. To je co? To je houbička. To je houbička. SpongeBob. Mořská houba. No. Takže mořský živočich. Rozumím. Která vlastně funguje podobně jako tampon v tom smyslu, že se zavádí dovnitř, tam naseje krev, pak se vytáhne, ale jako tampon se už nevyhodí, ale vyplákne se, propláchne se a zavede se vlastně zpátky. Hmm? Takže s tou jednou houbičkou vydrží prostě třeba, nevím, půl roku. A chválí si to ženy, že ona je teď ne, protože není mokrá, ale ona se zavádí vlastně v mokrém stavu a je měkoučká a netlačí vlastně
té pochvě, takže si to ženy, a i na kurzech jsem měla jakoby holky v 8. třídě, co si to hrozně chválili, takže už jakoby vlastně od malička si to pochvalují. A jsou ženy, které to vlastně používají právě i při tom sexu během menstruace a páry tedy, které, protože jak je jakoby měkoučka, tak ona nevadí ani tomu mužovi. Prosím tě. My nepoužíváme houbičku teda. Ne, já to si to představuju. Úplně jinak mi dneska vyznívá, to byl ještě na houbách. To posouvá tradiční rčení. Ještě tu máš takový kalhotky. Nebo o těch nechceš mluvit? Určitě. To je za mě jako top. Pomůcka. Menstruační kalhotky, což jsou vlastně úplně jakoby normální kalhotky, které mají akorát nepropustnou vrstvu na těch správných místech. A vlastně funguje to teda potom v podstatě jako ta vložka, že to do sebe vlastně ta krev vytéká z toho těla a ty kalhotky nasají do sebe a používají se, jsou ženy nebo dívky, které to používají třeba v kombinaci s těmi ostatními pomůckami jako takovou pojistku proti nějakému protečení a tak. A pak jsou ženy, které vlastně používají jenom ty kalhotky a zase je to jakoby různý. Slyšela jsem, jakoby většina žen, se kterými jsem se bavila, tak byly nadšené a říkali, ježiš, jsem to nevěděla dřív a prostě je to super. Ale setkala jsem se i s ženami, kterým to nevyhovuje a dávají přednost třeba těm látkovým vložkám, že ty kalhotky jim úplně nesedly. Dneska, já když jsem s tím začínala, já nevím, před 6 lety, tak tady byla jakoby jedna značka, dneska už těch značek je jako mraky. V divadelním světě jsem pochopila, že tam frčí Snacks, nebo aspoň když člověk otevře Facebook, tak tam jedna herečka za druhou dělá reklamu na Snacks. Ale mám k tobě na to protečení historku, jak kamarád byl, on nastoupil jako nový učitel v nějaké takové škole střední a měl právě takové pěkně bílé upnuté kalhoty, o kterých si hovořila, takové ty bílé rifle, a on nějakým nedopatřením prostě se stalo, že v jídelně si sedl na koblihu. Což nějak byl jako souběh nešťastných náhod, že někomu upadla kobliha, dopadla mu to, on dosedl na koblihu, někdo mu řekl pozor kobliha, on se zvedl z koblihy a nenapadlo ho, že tam jsou ty povidla, nebo to, ta červená marmeláda. A on pak chodil po té škole a říkal, že když se otočil zády u tabule a začal psát, takže třída tak jako švitořila. A on vypadal jako, že menstruující muž prostě. Kde došlo právě k tomu protečení, tak jsem si na to jenom vzpomněl, až pak nějaká kolegyně ve zborovně ho jako upozornila. Ale dokonce druhá kolegyně mu říkala tu slavnou větu, aby nenosil do školy tak upnuté kalhoty. Zas měla jiný rozptyl. No. Tak to je jenom k tomu, že chápu tu problematiku, že to zabraňuje těmhletěm povidlovým událostem. Takže to jsou menstruační kalhotky, no a pak je teda ještě ta další cesta a to je to vlastně odložit postupně, není potřeba hned, ale že je možné odložit veškeré menstruační pomůcky. A to je právě ta svobodná, nebo se říká volná, nebo bezvložková menstruace, kdy vlastně jde o to, že ta žena se může naučit vnímat, kdy ta krev z ní odchází, respektive poznat ještě tu chvilku před tím, než ta krev odejde, nebo potřebuje být uvolněna z toho těla. A v tu dobu prostě se přesune tam, kde tu krev chce vypustit, ať už je to na záchodě, nebo někdo rád to dělá v přírodě a vrací tu krev vlastně té přírodě. A takhle se vlastně může naučit fungovat.
Já jsem se s tím vlastně seznámila někdy před 6 lety, když mi kamarádka říkala, že měla právě problémy s bolestivou menstruací a pak objevila tuhletu svobodnou menstruaci a všechny problémy najednou byly pryč. Mm-hmm. A já sice jsem už neměla bolestivou menstruaci, ale tak mě to jako zaujalo, protože mi to přišlo jako něco úplně jako sci-fi, to prostě není možné. Ne? A protože ráda se jako zabývám se tou vědomou prací s tělem, tak jsem si říkala, dobře, tak to vyzkouším a začala jsem to na sobě zkoušet a vlastně jsem si uvědomila, že ano, já vlastně vím, kdy ta krev ze mě odchází. I když mám tu vložku, tak já přece poznám, když ta krev do té vložky steče. A ty jsi mi vysvětlovala, když jsme se potkali, že to vlastně není pořád, že jako laik muž by si myslel, ta krev nějak celý ten den prostě a asi vytéká. Nejenom laik muž, ale myslím, že i spousta žen tady tomu věří, že vlastně ta krev z nás odchází jako během té menstruace pořád, což není tak, má to prostě taky nějaké jako vlny, nějakou periodu, není to tak, že by prostě furt něco odkapávalo. Ty intervaly jsou různě dlouhé. Samozřejmě taky záleží na síle té menstruace. V těch prvních dnech je to jakoby častější, v těch dalších dnech už to je jakoby méně časté, že dostávám otázku, jak často teda na ten záchod chodím. A taky se to mění vlastně tím, jak ta žena čím dál tím víc tu svobodnou menstruaci praktikuje a to tělo vlastně se na to nějak jakoby zvyká, ty svaly se tam nějak víc posílí, takže já ze začátku jsem chodila třeba každých 15 minut a to už dneska mi stačí třeba jednou za hodinu, za dvě, taky v závislosti na tom, co zrovna dělám. Takže ano, ta krev prostě odchází v nějakých intervalech a já jsem teda to začala na sobě pozorovat a pak jsem si uvědomila, že já nejenom, že vím vlastně, kdy ta krev ze mě vytéká, ale právě poznám i ten pocit, že potřebuju tu krev už jakoby uvolnit a když jsem se pak o tom bavila s dalšími ženami, tak vlastně všechny se shodujeme v tom, že je to velmi podobné tomu, když se vám chce čůrat. Že cítíte takový jakoby jemný tlak, akorát není to jako v močovém měchýři, ale trošku jakoby za ním a výš, tam jak se jako nachází děloha. A v ten moment vlastně, když jsem vlastně zjistila, že to poznám, tak jsem si říkala, dobře, tak já to vlastně zkusím chviličku zadržet v sobě a jít na záchod a tam to potom uvolnit. A tam potom vlastně přichází na řadu trošku nějaká jako práce pánevního dna, kdy je potřeba chviličku vlastně zapojit to pánevní dno, odpochodovat na ten záchod a tam ho zase povolit. Což ale neznamená, že pokud nepracujete, nebo jste ještě nikdy nepracovali, nebo nemáte také uvědomněné nebo zvědoměné pánevní dno, že byste nemohli začít zkoušet svobodnou menstruaci, to vůbec ne, můžete začít prostě bez jakýchkoliv předpokladů. Mm-hmm. Ono se to vlastně tím, tu vědomou menstruací se to pánevní dno samo vlastně posílí nebo vycvičí, že to vlastně se naučíte tenhle ten princip v sobě jakoby zadržet a na tom záchodě potom naopak zase povolit. A to jsem myslela, že bychom si tady vyzkoušeli. Jako zadržet a povolit? Zadržet a povolit. Všichni. Můžeme protože si vyzkoušet. Protože vlastně pánevní dno mají i muži. Ano. Spali na pánevního. Slyšel jsem o tom. A i pro muže je to vlastně prospěšné se svým pánevním dnem zabývat. Stejně jako u žen to vlastně podpoří. Pánevním dnem i pánevní nocí. Vylučovací i rozmnožovací systém, takže můžeme teda? Můžeme. Pojďme. Možná, že teďka by mohl, ještě než přistoupíme k samotné praxi, poprosím Jirku o takové krátké jako solo teďka. Jo, teď jsme hodně toho řekli, hodně toho proběhlo, bylo hodně slov. Jiří, jsi připraven takovou vytvořit jakousi svou atmosféru a pak přistoupíme přímo tedy praxi. Jo? Ještě
Tak jdem na praxi. Vypadá to podezřele snadně, že jo? Krásný, děkuji. Tak, to naše pánevní dno má takové tři vrstvy a tou nejhlubší vrstvou je vlastně sval, který spojuje stydkou kost a kosteč. A mě vlastně pomohlo, když jsem se tady s tím konceptem seznámila na kurzu Tajemství pánevního dna Renaty Sahany, který taky určitě moc doporučuju všem ženám. Tak si vlastně na ty kosti sáhnout a uvědomit si vlastně, kde se ten můj sval nachází. Takže teďka si saháme teda na zadek a mezi nohy. Zadek a mezi nohy. Ale mě to připomíná, když mě vyprávěl Alan Vitouš, když byl chodil ve Švýcarsku na kurzy mantakčí a říkal, to bylo nejlepší, tam seděli ty Švýcaři a Švýcarky a mantakčila je učil, jak masturbovat správně a teď tam seděli v těch oblecích ti lidé, všichni měli ruce v těch kalhotách a teď tam prostě procvičovali a mantakčia dával pokyny. Alan říkal, to bylo tak úžasný, že tam ty vážený lidi okolo seděli, takový jako Švýcaři celkem jako ještě velmi ušlechtile. A pod lavicí tam někdo prostě pořád. Takže kostrč a stydká kost. Takže to bude ten takzvaný PC sval, ne? To bude ten... PC sval lásky. Ano, ano. No dobrý, tak to... Nevím, může... jestli to dám teda tady. Co? Klidně hráj, ne? Jako... Ale... Si to jenom představu. Teda... Cože? Všichni mají založený ruce. No tak, tak prostě nemůžeš nikoho nutit, prostě, tak sahejte si na svoji kostrč. Ale se je to hrozně blbý. Prosím? Je to hrozně blbý. Je to blbý, jo. Já to dělám většinou v leže, ale... Takže se natáhněte pěkně. A... Ale bez toho je to jde teda. Dobře, ale tak budeme, hele, nemůžeme tady nutit každýho, aby se osahával. Někteří už prchají ze sálu, podívej se. Tady se někdo polekal už. Co bude dál? Takže máme tady kostrč a tenhle stydkou kost. A je to vlastně ale tak, že... Slováci říkají lonová kost, což je mnohem krásnější než stydká kost. Lonová kost. Ten pocit je takový, že vlastně s výdechem, jako bych se snažila tu kostrč přiblížit k té stydké kosti. Jako byste ano. Tam měli ten ocásek, který by se chtěl podívat na tu stydkou kost. A s nádechem to zase povolíte, jakoby oddálí se od sebe. A s výdechem kostrč ke stydké kosti. To je ten nejhlubší sval. To dají v sedě. Ta druhá vrstva, tam už si saháme jenom na zadek, protože ta je vlastně mezi sedacími kostmi. Ten pocit je zase stejný, s nádechem povolím a s výdechem jako bych chtěla ty sedací kosti přiblížit k sobě. Aha. S nádechem povolím. Rozumím. Mně to je taky moc příjemný tady ten cvik. Jo. A s výdechem přitahuji k sobě. Je ta druhá vrstva, která je víc na povrchu a ta nejpovrchovější, to jsou ty svěrače. Mm-hmm. Což vlastně je většinou to, co jakoby my jenom známe pod tím pánevním dnem, nebo těmi svaly pánevního dna a ještě jsme jako učeni, aby jsme je posilovali zadržováním přičůrání. Tak to je prosím vás další mýtus, který vlastně se nedoporučuje, nebo on se teda doporučuje často, ale nedělejte to, protože vlastně narušujete potom ten přirozený rytmus toho těla, takže to při tomto aktu to nedělejte, dělejte to při tom druhém aktu, tam naopak je to doporučeno. Ale můžete si to vlastně představit, protože i když vlastně
nebudete čůrat, tak jste schopni vlastně i bez toho si jakoby uvědomit ten pocit toho stažení, jak to vlastně je v tom těle, když bych chtěla zadržet to čůrání. Takže bez toho samotného čůrání si to takhle můžete představit. A to jsou ty tři vrstvy, které vlastně se postupně zapojí. Takže se potom nadechnete a s výdechem zapojujete, přitahujete kostrč ke stydké kosti, sedací kosti k sobě svěrače a s nádechem to potom povolíte. Mm-hmm. A to je ten princip, co já udělám, když cítím, teď to teda nebudu dělat, nebudu chodit až nahoru, teď to prostě pustím do kalhotek, ale jinak to je, když ucítím, že potřebuju, zapojím pánevní dno, dostanu se na záchod a tam naopak to povolím, ta krev ze mě vyteče, utřu si stejně jako počůrání a hotovo. Na to je zajímavé, na to, co povídá, že existuje kniha, která se jmenuje Energie pro celý den. Napsal ji nějaký Gerhard Egetsberger a to byl takový rakouský, nebo jestli ještě žije, nevím, badatel. A on zkoumal všechny možné typy průchodu energií v těle. A on zjistil, že velice aktivizující cvičení je právě stahování, povolování těchto svalů, které ženou energii podél páteře nahoru do mozku. On tam říkal zajímavý poznatek, že když to cvičíte, tak to poznáte podle toho, že začne hučet v uších, nebo zvonit, nebo jakože opravdu v uších se ozve nějaký zvuk, když ta energie krásně stoupá. A říkal, že to jsou úžasné stimulační cviky právě pro pohyb energie v těle. A jejich výhoda je, že to můžete cvičit kdykoliv, kdekoliv a nikdo o tom ani neví. Že si cvičíte pro sebe tohleto a není to vidět jako navenek. Pouze samozřejmě znalec už vidí, ano, cvičej, že to zná z toho, jak zvoní v těch uších. Takže to je taková věc, kterou právě kdysi dávno jsem četl toho Gerharda Egetsbergera. A já to tak občas dělám při takové rozcvičce, když cvičíme na žhavých uhlících, tak je tam taková rozcvička, já rozcvičuju právě tenhle ten sval a měl jsem tam jednou nějakého slepého tantrika a slepý tantrik se mě zeptal, a který z těch čtyř jemných svalů máte na mysli? Takže ten tam měl čtyři ty svaly, který byl schopen takhle aktivovat. Tak to je jenom zase poznámka na okraj. Energie pro celý den, Gerhard Egetsberger. No a vlastně zajímavá věc, co se tehdy stala, když jsem vlastně takhle si začala všímat toho svého těla, byla to, že vlastně ta moje menstruace se najednou začala zkracovat a zeslabovat. Jako těch dnů bylo méně, takhle to máme chápat, jo? Zkracovat. Těch dnů bylo méně, takže na začátku jsem měla takový 5 dní silného krvácení a dneska krvácím třeba 2 dny, den a půl, 2. A pak třeba ještě jeden den takový spíš špinění nebo opravdu lehoučce. Ale že a jenom tím, že vlastně jsem tu menstruaci začala vnímat, že jsem jí jakoby věnovala tu vědomou pozornost, tak vlastně se to začala takhle jakoby upravovat. I co do té jako intenzity té krve, co ze mě odchází. A já jsem teda netrpěla už v té době tou bolestivou menstruací, ale mnohokrát jsem pak slyšela od žen, že vlastně jim to pomohlo s těmi bolestmi. Mm-hmm. A potom vlastně spousta žen taky zmiňuje, že vlastně ta menstruace obecně, ale jako ta svobodná menstruace nás jako vede právě zase zpátky k sobě a mnohem víc k většímu nacítění se na to svoje tělo. Mm-hmm. A i takový ten pocit právě té vnitřní svobody a síly, že je to prostě obrovská jako úleva. Hmm. A i takový jako wow, prostě tohle to moje tělo tohle to dokáže a tohle to já jsem schopná vlastně vnímat. Ale říkám, není to už něco úplně jako sci-fi a to je, znám spousta žen, co to takhle vlastně dělá a spousta z nich to dělá vlastně úplně nějak jako intuitivně, že to není, že by si někde něco jako přečetli nebo zaslechli, ale prostě to začali takhle vlastně sami od sebe dělat, protože je to prostě přirozené. No, takže tolik úvodní slovo. Teď máme ten úvod dokončen.
Jiří lehce zahude, ale já myslím, že přijde čas na vaše otázky. Už máte? To si, já myslím, že necháte Jiřího ještě trošku, ale dobře. Pojďme na to. Pojďme na to. Pojďte do otázky. Tři. Jo, tak vy už je máte od začátku a my vás takhle... Nevidíš, kdo jsem ptá? Tady nevidíš, to už tady můžeme malinko rozsvítit, jenom tak maličko, Máro, že touží Káťa vidět, kdo se ptá. Ano? To nevadí. Dobrý večer. Mě tam chyběla na začátku ta zásadní informace. Já mám zase pocit, že to nebylo zodpovězeno. Co tak zásadního vám řekl ten fyzikář? To je analytička. Ano, tady je otázka, slyšeli všichni? Co zásadního řekl ten fyzikář? Tak to je první otázka. Nebo chceš odpovědět? Jo, já jsem v menstruační fázi, abych to zapomněla. Jo. Já odpovím hnedka. Samozřejmě. Myslím si, že nejzásadnější věc, co nám ten fyzikář tehdy řekl, byla věta, že chlap si dovolí jenom to, co mu žena povolí. Aha. Tak to myslím, že bylo takový jako... Ale to je hezký. On byl skvělý. Chlap si dovolí jen to, co mu žena povolí. To je na mnoho různých úrovních slova významu. Je to hezký, že to má víc významu ta věta. Výborný. Ne, že to bylo to hlavní sdělení. Jako k té menstruaci, co nám řekl, to už byly asi takový jako normální věci, jako že je potřeba se víc mít a tady, že jsou ty vložky a že to máme proto, aby jsme pak jednou mohli mít ty děti. Tam už asi nebylo potom nic jako hlubšího. Asi šlo spíš o ten zážitek. Já si myslím, že to je docela zajímavý, když fyzikář takhle... Když jsem byla v 7. nebo v 8. třídě, jaký to mohl být, ježiš, to by pomněl teda v menstruační fázi, chcete hrozný výpočty, no. No tak vezmi, kdy jsi se narodila... Je ti 1,40, takže jsi se narodila kdy? Víš to? Mám tady maminku, no by mi... Je tady maminko, kdy se narodila? V roce 81 jsem se narodila. 81 se narodila, takže nějaký 95. třeba. 94. rok. To je docela dobrý. Jo, myslím, že to jako nebylo standardní jako praxe tehdy. Ve fyzice málo kdy. Si nepamatuju, že by fyzikář takhle s náma promlouval. A on to byl třídní. Hele, a bavili jste se o tom někdy po letech? S tím fyzikářem? No, nebavili. A on možná teďka kouká? Ale, no, ahoj Franto. Děkuju za tady ten vklad do života mého. Zásadní a poděkuju mu teda na příštím třídním srazu. Tak to byla jedna otázka. Další moje otázka je, já mám 14-letou dceru. Mm-hmm. Jaký mám podpořit v její cykličnosti? Mm-hmm. Jak myslíš? Jaký jako můžu podpořit? Co pro ní můžu udělat? Jako máma, která menstruuje, mm-hmm. co jí můžu jako předat? Mm-hmm. Aby... Tak o tom byla celka řeč, Solke. Já mám teda ještě jakoby o něco menší ty děti, ale takže nevím, jestli se to takhle jakoby posouvá i do toho staršího věku, ale přijde mi... Já jenom k tomu dodám, že samozřejmě ona se pohybuje v nějaký skupině vrstevníků a teď slýchá tady ty jako mystéria a zahalení tajemství a ty necvičíš a nemůžeš cvičit, jo, nebo nechci, bolí to, vem si tu tabletku. Že jo? No. Tabletka to... To frčí. Co jsem chtěla říct, že vlastně ty děti se nejvíc učí, a nevím tady, jestli v těch 14, ale tím příkladem. Takže když jakoby vy budete mít jako pozitivní vztah té své menstruaci a budete ho dávat vlastně otevřeně najevo, a tak vlastně ona to jakoby pochytí. A plus to, že vlastně
se to nezavírá za ty dveře. A tím nemyslím teda na záchodě se klidně zavírejte, ale že jako v té rodině je to téma jako otevřené. To je úplně v pohodě. 21. hodina. Jo, děkuju. Bys věděla. Děkuju. Káťa chtěla vědět, kdy je 9, aby věděla, že ještě má hodinku do konce. A pak jsou i různý jako pomůcky, jsou knížky, teďka, já nevím, 3 roky zpátky byla vydaná malá velká cyklická dívka Sára, což je taková jako cyklická žena pro holky dospívající nebo prostě pro děti. Je tady, mám tady takovýhle krásný magnetek, na který možná ještě jako přijde řeč na chvíli. Kdy, jsou různé. Kdy je vlastně jakoby popsána ta maminka, jak se proměňuje, ale jakoby těmi, řekněme, dětskými nebo dospívajícími slovy. A pak ty kurzy pro mámy a dcery jsou jakoby super, je to takový jako hezký vlastně společný zážitek, že tam jste vlastně spolu a v tom tématu, takže to je určitě taky věc, co by mohla pomoct, ale jakoby nechat to na ní, no, netlačit, že... To jsem právě chtěl říct. Vždycky, když se mě ptají... Přijmout i to, že ona vlastně tu ten vztah k té menstruaci zatím nemá třeba dobrý a nemusí mít a prostě dát tomu ten volný průběh. No. Víš, co mám na mysli, že vždycky, když se rodiče ptají, a co my máme mu říct, nebo jak mu prospět, nebo jí prospět, tak já vždycky říkám, zeptejte se toho dítěte. Tak se ho zeptejte, jako, co mu chybí, nebo co chce slyšet, nebo co by mu pomohlo. A já myslím, že ono to je schopno sdělit. Pokud to tam není nějak už zavřený, nebo z nějakého důvodu ten vztah je jako trošku pošramocený, tak přece to dítě úplně klidně to řekne. Akorát jde o to, aby pak ten dospělej to unesl. Protože někdy to dítě řekne něco překvapivého, prostě, co může ten dospělej vnímat jako obvinění třeba, nebo jako výčitku třeba. Ale ono to tak často vůbec není myšleno. Je to myšleno často věcně, tak bych řekl tohleto, komunikovat s ní co nejotevřeněji, že jo? To je jedno, jestli na téma menstruace nebo na jakékoliv téma. A možná ještě ty příklady, že vlastně nemusí být jenom ten váš, ale jakoby ukazovat jí i ty příklady jakoby jiných žen, které to mají jinak, a protože často, že jo, ty děti to nechtějí jakoby slyšet a vidět od těch svých rodičů, ale od nějakého jako cizího člověka to vlastně vezmou spíš, takže i tak vlastně nějaký jakoby dostat do nějakého jako kontaktu s někým, s nějakou další ženou, která jí to předá jiným způsobem než ty spolužečky, co na to budou nadávat. No, a dohodnout něco s fyzikářem tam. A třetí otázka? Analytická, protože já mám maturitu z oděvnictví a tak jsem jako chodila kolem drogerie, kolem těch menstruačních kalhotek a zvažovala jsem jejich koupy pro mě i pro dceru a říkala jsem si, jakou jako zvolit velikost. Protože... No asi tu vaší, ne? No to... Jasně, ale jestli... Jasně, že tu můj, že jako... Neřeknu jako třeba prodavač to, že ale jak to jako je jako elastický, nebo protože tam asi jako nerozbalím tu krabičku, že jo? No to jo. Jste pražská? Jsem. Tady je obchod tam někde v Holešovicích, malu na Tusarova, nebo už tam? Už není. Už není? Je to jenom online. Oni už nemají kamenný e-shop. Nemají. Tak tam to nerozbalíte. Tak tam to nerozbalíte. Ale... tak nevím, je nějaký... Ta zkušenost je jaká? Ta velikost odpovídá nějaký... Že stejně nějaký... jako kupuju normální kalhotky. Není to, že bych kupovala jako o číslo menší, větší nebo to. Někdo se s tím asi počítá, já předpokládám, já se taky najím. Tu vaši běžnou, jak jsi říkal, vaši velikost, tak jo. Vidíš, že by jako výrobce byl takový vtipálek, že by jako změnil velikosti a pak nějak... Důvěřujte výrobci. Velikost, použijte tu svou. U těch kalhotek, jakoby, co je v tomhletom problém oproti těm jiným menstruačním pomůckám, že ty jsou přece jenom dražší. Že tady u těch vložek si člověk řekne, no tak jich vyzkouším pár a zjistím, která mi sedne. Ty kalhotky jsou, já nevím, od 400 do 800 do 900.
Takže už ta investice je větší a není to úplně, že by si člověk jich koupil jako 10 a pak si vybral. Těch značek a tvarů a materiálů je dneska jako strašně moc. A zase prostě někomu vyhovuje tohle, někomu vyhovuje tohle. Nemůžu říct, jako nemůžu vám doporučit jednu značku, protože prostě jsem slyšela sdílet ženy prostě různě. Co já doporučuji, což bude možná vypadat trošku takový ezo, ale vlastně myslím, že to vůbec ezo není, tak se jakoby zeptat té své menstruace a toho svého těla. Třeba si ty stránky toho e-shopu vlastně otevřít v době té vaší menstruace a podívat se na pár těch typů těch kalhotek a zeptat se prostě toho těla, jako jaký by se mu líbily, jaký by mu vyhovovaly. Tohle není nic ezo, to je úplně normální. To dělá každý, že? No, nedělá to tak každý, ale tohle je přece přirozený způsob, že se ptám sebe sama na ty věci v klidu a uslyším nějakou odpověď. A čím víc tohle to cvičíme, čím víc takhle praktikujeme, tak tím je to pro nás přirozenější a je to méně a méně ezo. Ezo je to jenom pro někoho, kdo si to vůbec jako nedovede představit, že by se jako zeptal svého těla, co má dělat. No. A myslí si, že se musí zeptat nějakého kouče. Tak. Ale jak jsi řekl, že to jakoby se tím, že se to praktikuje, tak no. Se to jako pěstuje, tak nebýt vlastně ze začátku jakoby se neotrávit tím, že se zeptáte a ono nic, jako žádná odpověď, ale vlastně dá tomu ten čas a ptát se furt dokola a nakonec ono odpoví to tělo. Jasně. Tak od toho ho máme. Můžu se zeptat, jestli taky vyučujete ty fáze z ohledu jako energie a duševní stav té ženy, že třeba já jsem četla knížku, kde je jakoby po menstruaci, to je ta pana, pak je ta matka, pak je teda ta jako kdyby čarodejnice před tou, kde to emoční tělo začne pracovat a potom je ta stařena. A já jsem procházela ženský kruhy, kdy každý to období jako ty ženy tam sdílely a prožívaly a třeba pro mě bylo velice zajímavé to poslední, ta stařena, kdy vlastně tam ty ženy, co už byly v menopauze a my jsme ještě třeba nebyli, to sdílení, že vlastně nás to i otravuje a najednou, když to skončí, jaká je to ztráta, jako, že si to vůbec, to je jako každá ztráta v životě, že si to neuvědomujeme. A i to je třeba zajímavé si prožít takhle dopředu. Takže to by mě zajímalo, jestli třeba i... Já jsem vlastně o tom ještě tolik jakoby nemluvila, o té samotné cykličnosti. Akorát jsem tady zmínila vlastně ten mýtus, že vlastně menstruační cyklus je těch jako 5 dní toho krvácení, což samozřejmě tak není. Je to cyklus, je to prostě stále se opakující, že jo, nějaký kruh. A je to vlastně tak, že jsme to načali tady ty vlastně proměny tělesné, co se děje a všechny jsou vlastně způsobeny tím, jak se během měsíce mění hladina hormonů v těle, která se tam mění právě z toho důvodu, že teďka má dozrávat vajíčko, teďka má zesilovat děložní sliznice a tak dále. A ty změny těch hormonů vlastně ovlivňují všechno, celé naše tělo, celý náš život, naše prožívání, naše schopnosti, naši energii právě, naše potřeby. A my vlastně, když se naučíme s tím pracovat, vlastně rozeznat to na sobě, tyhle ty proměny, tak nám to v tom životě jakoby pomůže, že vlastně děláme všechno jednak jako efektivněji, ale v takové větší jako lehkosti a radosti. A vedu právě cyklické kurzy, teďka vlastně tak si udělám malou reklamu, budu mít v Praze 26. listopadu, takže jste srdečně zvány, tak budu mít kurz pro ženy vlastně o tady těch fázích a ty fáze jsou právě nejenom jakoby během toho našeho jednoho měsíčního cyklu, ale i během života. Těmi fázemi procházíme. A když se právě naučíme s tím pracovat už v rámci toho cyklu, tak potom i ty životní proměny jsou pro nás jakoby
přijatelnější, nebo je jakoby přirozenější a vlastně to je právě i ten důvod, proč není i žádná ta jakoby horní hranice a měla jsem na kurzu ženy, co už neměly vlastně fyzickou menstruaci a stejně vlastně jim to pomohlo v tom jejich životě, když se jakoby seznámili s těmi jednotlivými fázemi, kterými žena prochází, tak jim to v tom jejich životě pomohlo. Takže, a když jsme teďka vlastně, teď možná teda, když jsme načali to téma té cykličnosti, že nezůstaneme jenom u toho povídání, ale půjdeme teda do akce. A někteří z nás. Cože? Dotazy tam ještě? Tam se hlásí. Jenom ještě jeden dotaz, jestli by mohla. Ano. Mě zaujalo, že jste řekla, že jste tanečnice a zároveň v období měsíčka, a tomu ráda říkám měsíčky, se šetříte, tak jenom co tanec a měsíčky, jak to vidíte? Já když jsem vlastně začínala s cykličností, tak jsem měla tu knížku, ty cyklické ženy, tam jsem si vždycky přečetla, co kdy mám dělat a tak jsem to jakoby dělala. A postupně vlastně jsem si v tom začala nacházet samu sebe a naučila jsem se, že vlastně to není tak, že když prostě jsem menstruační, tak nemůžu tohle, když jsem dynamická, nemůžu tohle. Já můžu vlastně kdykoliv dělat cokoliv, ale jenom měním vlastně kvalitu toho, jak to dělám nebo jak to prožívám. A tanec, ten naopak, ten je teda úžasný jakoby v jakýkoliv fázi, ale budu ho dělat jinak, když menstruuju a budu ho dělat jinak, když jsem dynamická. Mě to zaujalo, že jsem taky tanečnice a myslím si, že tam limity nebyly ani v těhotenství. Jasně, no, vlastně určitě. Ale oni vlastně právě pak nejsou vlastně v děti. Ten tanec je takový opravdu přirozený té ženě, ale já už i jako běhám nebo lyžuju jakoby v jakýkoliv fázi a v každé té fázi to dělám jinak a v každé té fázi si z toho vlastně vytáhnu jakoby něco jiného. Z té aktivity. Takže... Takže do akce? Takže do akce. Když tak tanečnice se připojí. Tak my vám teďka jenom takovým krátkým... tady doufám, že nikoho nezašlápnu. Taková jako krátká vsuvka, tak se vám pokusíme ty čtyři ženské fáze ukázat skrze nějaký pohyb. Thank you.
Nemůžu mluvit. Nechceš to říct, Ivo? Klidu. O představení. Prosím? O tom představení? Mm. Jo, máme tady taky, myslíš, dívku z představení? Ano, dívku z představení, která je tady dneska mezi námi. Já už jsem se vydechla, to řeknu. Máme tady dneska Ivanku Kolcinovou, což je autorka projektu Obnažena. A je to vlastně takové propojení vzdušné akrobacie, tance, hudby a divadla, které vlastně ukazuje skrze takovýhle komplexní prožitek jednotlivé fáze ženského cyklu. A to představení se bude hrát teďka v pátek i v divadle Bravo v Praze a určitě jste srdečně zváni, protože to je opravdu velký zážitek. To je bývalé Branické divadlo. Teď se jmenuje Bravo. Ivanko, jsi tu? Ano, jsem tady, děkuji za takový úvod. A jenom, že jsem teď viděla, já jsem akrobatka a já úplně jsem dojata z toho, jak si tady vlastně protože já Já jsem to představení viděl a mohu doporučit. Je krásný. Letos na pátek 14. Bravo. Bravo. Tak, máme nějakou otázku? Já bych se chtěl zeptat. No konečně, muž se ptá. Máme s partnerkou dvě holčičky, dvě holky. A fyzice to funguje tak, že tělesa, které na sebe vzájemně působí a jsou na různých frekvencích, tak se postupem času sladí. Funguje to i tohle? No, jasně. Takže bude týden? Ano. Bude to jako, že jedna, dva, tři, jako, že... Intenzivní, ale týden. Takže na týden pryč. A ještě bych chtěl doplnit, jakoby o tom, o čem jste mluvila předtím, že já si myslím, že je to hodně i o tom přijetí. Jo, spousta žen k tomu jakoby přistupuje negativním přístupem, jako tyjo, zase a to, a teď budu protivná. A už si to tam dávají. A pokud to nepřijmou sami za sebe, tak o to, to potom mně to přijde, že pak je to ještě jako horší. Určitě. Nejste fyzikář? Mně to tak jako přijde, že prostě je to hlavně o tom přijetí. Že vy jste to sama, jak tak na mě prostě působíte, že jste to přijala a vzala jste to za svý. A pokud ta žena jako bude k tomu přistupovat s tím odporem, tak to je potom horší. Jasně, to je to, co tvoří ten tlak a to, co pak jakoby vyvolává tu bolest. To je to, co bolí. To nepřijetí určitě. Tak jenom to jsem chtěl jako na doplnění a uklidnili jste mě teda, že bude stejné. Ale to je hezká jako poznámka, ano. Jakoby, dokonce se říká, že ještě dokud nebylo jako umělé světlo, tak ženy byly sladěné jako všechny, jako že vlastně žili více v tom rytmu té přírody a společně menstruovali a tak. A děje se to vlastně v práci, v kolektivech se to dost často děje, že se třeba i tam sladí ženy. Nebo to slýchám i od těch holek jakoby ve školách, že vlastně i v té třídě se ty holčičky jakoby navzájem vyladí. A pak se to děje i v těch rodinách. A i vlastně, i když vlastně spolu už nežijou, ta matka s těma dcerama, když má víc, tak často vlastně jsou jakoby sladěné v tom cyklu. A pak ten cyklus jakoby reaguje na další věci. Teďka mi někdo psal, že vlastně byla nějaká žena a muž žil někde jako hodně na cestách a že vždycky, když se vrátila, tak jí se jakoby posunula ovulace na tu dobu, kdy on přijel. Že se jakoby podle toho upravoval cyklus,
kdy byl partner doma. Ano, Luka je tady. Já jsem se chtěla ještě zeptat, jestli je možný ve svých 68 letech se nacítit na ten cyklus toho vlastně, to, těch fází, ty menstruace, protože no, už jako, já si myslím, že už to nevím. Kolik jste řekla let? 68. Vy vypadáte trochu jako prolhaně. Děkuju. Aha, děkuju, to je krásná otázka. Určitě, nebo mám takové jako zprávy o těch už jako starších žen, že ano, většinou je to vlastně podobný tomu, co říkají ženy v těhotenství. V tom smyslu, že vlastně tam nerozlišují ty čtyři fáze, ale jenom dvě. Fázi, kdy vlastně mám spousta energie a chci jít jakoby do toho světa, a ta fáze jakoby toho stažení se, ale takové té obrovské kreativity. A tyhle ty dvě vlastně rozlišují jak v tom těhotenství, tak potom třeba po té menopauze, že to jsou to tyhle ty jakoby dvě hlavní polohy. A jsou ženy, kterým se to jakoby vlastně ten cyklus potom napojí na měsíc. Takže vlastně, když je úplněk, tak jakoby ovolují, nebo jsou v té fázi té matky. A když je nov, tak potom vlastně mají tu menstruační fázi, takový to stažení. Ale, a taky vlastně, co se říká hezkýho, že vlastně, když odejde ta fyzická menstruace a už ta krev jakoby neodchází z toho těla, tak ta žena si to vlastně v sobě podrží a má vlastně jakoby přístup ke všemu. Ona si může prostě podle toho, co zrovna potřebuje, tak tam si může jakoby sáhnout a vytáhnout si jakoby tu kvalitu té fáze, co zrovna jakoby chce. Děkuji. Já mám takový dotaz. Já jsi uvědomění. My jsme se asi synchronizovali tady s pánem. Protože já mám víc dcery, mám 4 dcery, ale některý menstruují, některý ještě ne. A jsou dvě chvíle, kdy je to kontraproduktivní, když se ženy synchronizují. Moje kamarádka měla noční klub. A jí se tam ty děvčata synchronizovaly. Ještě, počkej. Nebudu říkat, kde. A to bylo pro mě jako zajímavé zjištění, když jsem ještě neznala, že existuje nějaký cyklus, že se děvčata synchronizovaly. Což je krásný. A potom vlastně kontraproduktivní je to ve chvíli, kdy kupujete ty dražší kalhotky Snacks, ty jsou skvělý. A myslíte si, že si to budeme jako střídat v rodině. A najednou. Dostala jsem to. Takže nakupem další a další. Takže to jsou ty dvě asi chvíle, kdy ta synchronizace není úplně nejlepší. Takže to je jenom takový. Já bych možná, já ještě na to navážu, takže to je, my jsme to vlastně jenom tak jakoby naťukli, ale pojďme teda si k tomu říct ještě něco víc. Když mám sek, furt to tam skáče z nějakého důvodu. Jdi do toho. Jdi do toho naplno. Když mám menstruaci, nemůžu mít sex. Tady vlastně ten mýtus. Můžu, nemůžu, tak samozřejmě, že můžu, pokud chce můj partner, tak samozřejmě můžeme mít během menstruace sex. A teďka jsou takové jakoby různé cesty. Buď půjdu tou cestou vlastně klasickou a s tím, že vlastně mě nebude ta krev vadit, takže vlastně nebudu ani žádné pomůcky používat, nebo pak můžu jít tou cestou to, že chci mít ten klasický, já nevím, penetrační sex, ale budu používat nějakou pomůcku, ať už houbu, nebo jsou i páry, které se milují s kalíškem. I to se děje. A pak je ještě jakoby, řekněme, třetí cesta nebo třetí možnost, že říká se tomu jakoby měsíční milování a ten sex je vlastně jiný, tam ani není potřeba nějakému jakoby fyzickému propojení,
jako nedochází k té penetraci, ale je tam nějaké napojení jakoby energetické. A je to vlastně úplně jiná kvalita toho prožitku, takže jakoby jeden týden v tom měsíci by ten klub mohl prostě nabízet nějaký novou měsíční kvalitu milování. Nový noční klub u Kalíšku. Tak dáme kalíšek a jdeme. Já mám otázku. Jednou už mi pán zodpověděl, teda, co se týče psychosomatiky, když třeba právě ta menstruace je bolestivá, kdy teda to třeba odmítáme. Jakou máte zkušenost třeba od žen, když ta menstruace není a vyloučíme teda těhotenství, vyloučíme menopauzu, a tak, takže jako když třeba několik měsíců není, nebo tak co by tam mohlo být jako psychosomaticky, jestli třeba s ženama nějak tam vysondovala něco společného. Mm-hmm. To je vlastně taky to jakoby navazuje na jeden mýtus, že ten cyklus, jakoby správný cyklus má 28 dní. A zrovna tady ta symptotermální metoda tak vlastně říká, že zdravý cyklus je takový, kdy po ovulaci je 12 až 16 dní do další menstruace. Ale může být. To bylo omylem dvakrát, nebo je půl, nebo tři čtvrtě? Půl. To mělo být jenom jedno cinknutí. Je půl. Jednou mě se to nepovedlo. Bylo to takové naléhavé zvláštní. Zrovna ve chvíli výkladu. Takže? Takže, ztratila jsem myšlenku, my nebudeme té menstruace. Ztratila si. Že vlastně je ten cyklus zdravý. 12 až 16 dní. Neznamená, že je 28 dní, ale může mít třeba 60. Jenom je tam potřeba, aby po té ovulaci byla dostatečně dlouhá doba do té menstruace. Takže jsou ženy, co mají delší cykly. A já, může to být úplně v pořádku. Když ta menstruace, jakoby bývá to v takových těch, nevím, typu mentální anorexie, nebo potom takové ty, jakoby podvýživy, velký stres, nebo velký, já nevím, sportovkyně, vrcholové sportovkyně, kdy to tělo jakoby vytuší, že to těhotenství si vlastně nemůže momentálně dovolit, ať už z jakýchkoliv důvodů, tak vlastně přistoupí k tomu kroku, že tu menstruaci úplně jakoby... A může tam hrát třeba roli nějaká hormonální antikoncepce nebo něco takového? A jasně, jsou pak ženy, co jakoby berou hormonální antikoncepci a přestanou krvácet úplně. Jasně. Je to krvácení jiné, třeba když berou tu hormonální antikoncepci, protože to přece tam dodávají hormony, které... Takže to musí být. No, jako celkově vlastně se říká, že pak ten cyklus vlastně už je jenom takový jakoby pseudocyklus. I ta menstruace je nějaká jako pseudomenstruace, že už jako vlastně to nemá s tím jakoby pravým cyklem nic společného. A jsou někteří, kteří úplně vlastně to krvácení vlastně ztratí. Chci říct, že nejlepší sport na menstruaci je závodní plavání. Tam si to člověk užije. To jsme tady vlastně taky ještě... Hovoří československá rekordmanka v plavání. Ne, tam opravdu každý věděl, kdy menstruuje. Jasně. Vždycky. Protože, každý věděl? No, protože se tomu my jsme dostávali dva dny, kdy jsme mohli jako cvičit na suchu, takže jsme říkali, jako, že nemůžeme do vody. Mm-hmm. A dost často, když se nám nikdy nechtělo, třeba ráno od 6 jsme minus 10, tak jsme si to pro trenéra vymysleli a on pak, když to opravdu přišlo, tak to byl teda velký boj, jestli opravdu s tím jít, anebo teda jako si vymýšlet, že teda dvakrát se to povedlo do měsíce. No. K tomu mě napadly jednak teda vlastně... To, že další mýtus, když máš menstruaci, nemůžeš se koupat. V tom jsme jako dlouho vyrůstali.
Co se... Že se to zastaví v vodě, ano. Že to každý taky neví. No. I nějakým tím jakoby pod tlakem, tak se to vlastně... Ale potom, když se z té vody vyjde... No, tak to zase je... Já jsem si to dlouho myslela a furt mi jakoby... Že se nemůžeš jasný, koupat, jo? Že se na jednu stranu říká, nemůžeš se koupat, když máš menstruaci. A na druhé straně ti doporučují, ať si dáš tu teplou vanu. Tak jako, jak teda? A pak teda no, nesmíš do ní jako vlézt. Nebo ponoříš jenom některé části těla, jako. Zůstaneš příjemně prohnutá. Pak jsem teda jednou jako si říkala, že opustím tady to přesvědčení a vlezla jsem do ní teda celá. A jako překvapilo mě to, jak je to krásný jako prožitek a vlastně i to koupání během té menstruace, že je vlastně jako úžasné. A jednak samozřejmě zase jsou jako pomůcky, které dneska kromě těch plavek, teda kromě těch kalhotek si dělají už i menstruační plavky. Což mi přijde super, asi taky zase hlavně pro holky, jako alternativa tamponu. A, ale že se to dá vlastně úplně jakoby bez pomůcek, i já teda se koupu bez pomůcek. Koupat ve vaně, koupat v bazénu. Bazénu ne, ale všude jinde, jo, teda. Z toho fyzikálního hlediska. Vlastně pokud ta žena je v té tekutině, tak přece tam není taková přitažlivost srbská. Tak to by na to mohlo mít i taky nějaký jako efekt, jo? Že se vyprávějí různý vtipy, kdy je ženská přitažlivost menší než přitažlivost zemská a vlastně pokud je ta žena v té vodě nadnášená, tak... Mě to tak jako teď napadlo, že to jako může mít určitou souvislost. No máte pravdu, žena ponořená do kapaliny je... silou, která se rovná tíze kapaliny ženou vytlačené. Když sedí na vaně, tak přece jenom jakoby sedí na žity, ale jaký mezi tím je rozdíl koupat a koupat teda v tomhletom případě? No, já jsem jako cítila, že vlastně ta vana je mi pak jako malá a že já vlastně se tam chci jakoby ponořit a tak si jako plout, no. Takže v té řece vlastně, nebo potom v moři, mi to přijde ještě vlastně jakoby mnohem lepší. A čím čistší voda, tím asi lepší pocit. To moře si rozený. No, no přesně, jako hlavně to moře, no. To prostě tam moře menstruace, to je jako jedno a to tež. Můžu k tomu začátku? Ano. Mě ty zajímalo, když teda žena má menstruaci, tak se chce rozvést. A dá se z toho vyvodit, že když se chce rozvést stále delší a delší početní měsíci, jestli ten menstruační cyklus jako by už se neukončil? To je taky jako vlastně zajímavý a vlastně jako první, co se mi chtělo říct, když se chce žena dozvít, že to není v menstruační, ale že to je v premenstruační fázi. Ale vlastně každá ta fáze, nebo když by to nastalo, mohlo by to nastat v každé fázi a po každé to bude vypovídat jako o něčem jiném. Mm-hmm. Jo, takže když by to nastalo v menstruační, tak tam už by se ten muž měl mít asi jako na pozoru. Protože to je... To je tady říká muž, je třeba se naučit potichu mrkat. Ta menstruační fáze je ta, kdy vlastně jakoby my se spojíme s tou naší nejhlubší pravdou a tomu, kdy nám vlastně jako ukazuje to naše tělo, co teda chceme, kam máme kráčet. Takže tam teda, kdyby to nastalo, tak... by to už možná na ten rozvod opravdu bylo. Naopak, když to nastane v té premenstruační, tak to člověk může asi víceméně jako házet za hlavu. Hmm. Máte někdo ještě? Ještě tady. Můžu se ano, zeptat. Ano.
bolestivá ovulace, mm-hmm. o čem by to mohlo jakoby povídat, když jsi říkala mm-hmm. bolestivý menstruaci? Mm-hmm. Záleží vlastně, jak moc bolestivá. Jo? Otázka je na bolestivou ovulaci. Že vlastně citlivější ženy, jenom které už jsou vlastně víc nacítěné na to svoje tělo, tak vlastně vnímají potom víc i tu ovulaci a může to být až jakoby bolest, která je jakoby přirozená, protože prostě to, když ovuluje vajíčko, tak je to jako velká věc vlastně v tom těle. Takže někdo to může až jakoby do nějaké jemné bolesti. Když už by to bylo nějaký jakoby nepříjemný, tak pak je ovulace, že jo, je prostě otázka plodnosti. A ta plodnost ale nemusí být jenom ta jakoby fyzická s těmi dětmi, ale může to být plodnost třeba v práci. Jo? Že se to třeba stává ženám, co se necítí jakoby naplněné v zaměstnání. Vůbec ty otázky ženství vlastně, jo? Zase je to nějaký jakoby odmítání nějakého jakoby aspektu toho ženství. Ale tady jsem si vlastně vzpomněla, jak jste zmiňovala to dvakrát vlastně do měsíce to krvácení, že vlastně, a navazuje to tady na tu otázku, že vlastně jsou ženy, i které krvácí v ovulaci, někdo třeba jenom trošku špiní, ale jsou ženy, které opravdu krvácí. A pak se to vlastně může zaměnit i za to menstruační krvácení. A mají pocit, že jsou chráněné a nejsou teda dvojmu. A teď už to není jenom jakoby o těch vyčkávajících spermích, ale opravdu o tom, že ta žena je vlastně plodná i při tom krvácení, protože to krvácení vlastně je ovuleční a ne menstruační. A způsob vlastně, jak to odhalit, o jaký typ krvácení jde, je skrze tu symptotermální metodu měření teploty. Pokud potom vlastně dojde k vzestupu, tak byla ovulace, pokud nedošlo, tak vlastně... Prostě muž by měl mít sebou teploměr. Vánoční dárek. Má někdo nějakou zvídavou? Můžu se ještě zeptat? Ano? Je to takový příjemně odlehčený, ale jenom se chci zeptat na jednu věc, která mě teda šokovala. Nevím, jak se bavíte s ženama, s mladýma dívkama o tom, jak třeba matky a rodina přijímá to, že má ten, jako by tu první menstruaci. Já mám teda celý 13, 11 a pak mám chlapečka malýho, ale ta 13. samozřejmě se to stalo, byla poprvé na táboře, kde teda spala a samozřejmě přesně se to trefilo jako, takže já jsem po první režisté dávno o tom nechtěla mluvit a hned mi dali vedoucí od telefonu a já jsem tak jako, to bylo takový zvláštní, protože on se tak vyptovala, proč co chce, jak bude břicho, tak jako, tak tady může zůstat, teď já jsem jako, ona právě hlavně to nesmím říkat, takže ono to tak je, že i ta společnost to tak trošku bere a já říkám, můžu mluvit s vaší ženou, tak jsem se taky dostala do té situace, že jsem tam nechtěla jakoby znemožnit, tak to bylo takový zvláštní, tak jsem ale pro ní prostě jela, protože ona se tam jako, že jo, necítila veřejný sprchy a to. Takže teď jsem taky si načítala, jak se dneska jakoby přijímá ta menstruace. Vůbec si nepamatuju teda to u sebe. A vlastně, ale co mě úplně šokovalo, protože já jsem teda částečně východní Slovensko a tak dvě moje sesternice už pevná slovenčinu hovorili, že oni dostali facku, ty to mali, hej, akože, a já hovorím, no tak to je sila, tak já si, moje máma mi to určitě nedala, alebo si to aspoň nepamatujem, že si byla taká, že už mám prostě amnéziu, ale já jsem z toho byla úplně v šoku, ale že vlastně to bylo vysvětlené tak, že tak si žena, budeš rodit, je to ťažký život a prostě tak. A já jsem byla z toho v šoku a potom se ptala vlastně mých kamarádek z Ukrajiny a z Ruska a vlastně neříkají, že to tam teda je, tak říkám, tak to je snad, to je fakt len u nás, jakože z maminé strany, ta, jako, no moja mama už je z nejmladší generace, ale vlastně aj moje nejstarší teta, která prostě byla učitelka, taká, prostě, že to tak byla tradice, ale já jsem z toho byla prostě v šoku. Takže len či se nedozvědáte takéto věci a potom samozřejmě strach z menstruace a podobně, lebo teraz moje sestrenica, čo už má skoro 60, som to otvorila na živote, o tom nehovorila, že aj jej sa to stalo, bo to bola druhá sestra, mama je zo 4 sestier, tak hovorím, že to a vôbec som, a tam môže vzniknúť takáto vec, čo si nemyslím, že v modernej dobe sa asi deje, hej, akože mňa som tam pozerala, že chcem kúpiť darček a teraz aby sme to úplne oslavili pomaly tancom a všetko a vlastne hovorím si tak, ale keď sa toto raz stane a to dieťa to zoberie, že mladé dievča, hej, že tak akože, tak teraz to bude peklo každý mesiac, lebo to je akože však príprav sa, to bude horor, ten život.
život, budeš rodit, tak vydrž, hej. Takže mě to fakt jakože šokovalo a vlastně vo vlastnej rodině také to tajomstvo akoby vyšli, keď som, tak len či ste sa nejaké takéto veci dozvedeli, tak dúfam, že Česká republika je trošku distingovať, že ja neviem, prostě mě to šokovalo, že prostě jsem to vůbec taky ani nevěděla, takovouhle vlastně informaci, no, že je to... Tak jestli něco takového jste slyšela, nebo prostě doufám, že... Takovýhle jako že tragický příběh. Že někdo byl za to jako přizván do klubu žen, jakože welcome drink, jako místo toho prostě trošku na... Prostě mě to šokovalo, no. Takže samozřejmě to není na zpracování, na pohledu. No, obávám se, že někde se to furt bude dít, i jako v dnešní době, vůbec mě to vlastně nepřekvapilo. Na druhou stranu, čím dál tím víc vlastně, se to začíná oslavovat v těch rodinách a jak jste říkala, dělají se, ať už jakoby ten rituál, to nemusí být nic jakoby složitýho, jo? To může být jenom o tom, že ta maminka s tou dcerou jdou prostě, nevím, na večeři a koupí nový oblečení, jo? Nemusí to být jakoby nic složitýho, pak jsou i samozřejmě nějaký propracovanější, zase vždycky si myslím, že je fajn, aby si to jakoby probrali mezi sebou, jak to chce ta dcera, jak to chce ta máma, jo. Aby ta maminka to měla v sobě vyřešený, protože dost často vlastně ona tu svoji menstruaci řeší jakoby skrze tu dceru, takže si to nejdřív v sobě nějak jakoby zpracovat a tyhle ty rituály se dají dělat právě i zpětně, jo, že i v, jakoby v dospělosti si můžeme dopřát tady jakoby ten rituál té první menstruace, takže je to určitě taky jako krásný způsob, jak přijmou tu svoji menstruaci. Přijímala jsem sestřenky, protože já vidím, že z toho mají traumu, jako oni to nikdy neřekli, ale teď se to nějak jenom, prostě jsem se náhodou na to zeptala, a teď to tak jako, no, aby to se tak robilo, a já úplně, a pak mi to řekli, že to pro ně bylo, a že z toho byli absolutně v šoku, že, ale to teda věřím, takže... A právě je to jakoby, je to samozřejmě jako těžký start, ale jako vždycky se s tím dá nějak jako pracovat, no, i zpětně se s tím dá. Jo, neznamená to, že teďka jako do konce života musí mít jako hroznou menstruaci a jejich dcery budou mít hroznou menstruaci, prostě může si s tím pracovat. Dneska už těch způsobů je jakoby spousta. Nechtěla takhle zkazit, to bylo hezký, že vy jste měla takovou tempo řeči, že jako už to samo o sobě bylo zajímavý sledovat. Vy jste byla rychlá jako Jirka na tom, jako na tom handpenu. Jak jste přešla do slovenčiny? Tak to jelo. Ale pak... není to všechny na Slovensku. Není. Já jsem to z středného Slovenska a prostě... a prostě to išlo úplně v pohodě. Je to, já si myslím, že je to od rodiny a co matka dává děťom. A já mám taky měsíčky, tak to povím, a můj kluk sama zeptal, mami, ty krvácíš do zadečku, taky jsem otvorená na záchodě. A já říkám, ne, mám kalich, dělám to takhle, normálně to mám. A on normálně bere, hej. A holka je to stejný, mám 15-ročnou holku a prostě a v pohodě všechno přijímá, hej. A já si myslím, že je to hrozně důležité, co tím dětem předáme, jak jim to povíme a když o tom mluvíme. A do ničeho nechci nutit. Já jim říkám, hele, je taková možnost tohle? A ona poví, jo, tak já si to chci vyzkoušet. Ale jinak toto těž, když hovoríte také príhody, tak vlastně... My máme doma zoologickou psa, mačku, tuškereček, odišiel. A vlastně tiež máme tie otvorené dvere, zvlášť keď boli dievčata, teraz máme toho malého chlapca, zatiaľ to on ešte nemá ani 4, takže ale tiež chodí všade za mnou. Ale tak ja som ešte teda bola taká nepoučená tými novými pomôckami, tak som mala obyčajný tampon, hej. Ale vlastne dcera si hneď všimla, máme mačku Pocahontas, skrácenie Pokyňa. A on hovorí, ale Pokyňa ti to vytáhne. Vyťahla tú šnúrku, hovorí, tak ako áno, no tak myslím si, že to, máme to otvorené, tie dvere, aj tie témata, takže témata, tak sa povie slovenské. Témy. Takže asi ne, je to dobré mať otvorené dvere a všetko, no. Aby tie dcery vedeli, že sa môžu spýtať, to je najdôležitejšie, že sa nemusia báť pýtať, alebo že nedostanú facku za niečo, čo je normálne. Už nej, toto je strašne veľký strach od úplných věcek, ne? Jako rodiče a prostě tohle není dobrý, tohle je špatný a vravit, musíš dělat tohle, musíš dělat tamhle a tak to není. Teda vznikají o takovou velkou volnost, jak se vybere to dítě samo a já ho chci podporit, ale nevravím, ale udělat tohle, musíš to, tak to není.
No, je to různý pohled. Já mě ještě možná tak samovolně. Samozřejmě. A vy jste odkiaľ? Neznamení Češi si správě názor. Máme tam potom aj kurzy pre tých chlapcov nejak, lebo... Oni v tom celom zorientovali, ale to je takto. No, to je taký... To je taký segment, ktorý by si mohli vykryť. Trochý potenciál tam vidíme. Počkejte, věc. Chceš... Na premenstruační syndrom teda to je teda podle vás asi nějaký nesmysl, jo, tři dny před, že taková ta nervozita, ten tlak, jako než to přijde, že to vnímáme, že ženy je takový, že to teda přijde, takže premenstruační syndrom jak řešit? Tak já nejdřív tady řeknu ty kluky a pak se podíváme na ten premenstruační syndrom. To je zase hrozně zajímavá otázka. Pro kluky se dělají kurzy, ale přijde mi, že ta cykličnost se tam vlastně jakoby tolik neprobírá. A třeba já jsem měla, když jsem jakoby šla s tou myšlenkou, že budu učit vlastně o menstruaci na školách, tak jsem měla představu, že tam bude celá ta třída třeba, jakoby, že bude kruh holek a okolo toho bude nějak ten kruh kluků. Ale vlastně všechny ty školy, kde jsem byla, tak si vybrali, že to chtějí radši jenom pro holky. A to zdravé dospívání, myslím, že to má jakoby rozdělený, že část toho výkladu mají jakoby společný ta třída a část toho, že mají už potom jenom holky. Takže ti kluci se z toho jako trošku vydělujou, což je jako hrozná škoda. Určitě by bylo jakoby dobrý je do toho vtáhnout. A premenstruační syndrom, to jako je určitě, jako mnoho žen tím jakoby trpí, není to určitě žádný jakoby výmysl a pro někoho je to opravdu velmi nepříjemné. A těch důvodů je, může být jakoby spousta, ale zase mi to prostě přijde, že vždycky zatím, ať už se to potom somatizuje jakoby v jakýmkoliv projevu, takže vždycky zatím je nějaká jako nenaplněná potřeba toho těla. A třeba potřeba té premenstruační fáze je uklízení, dokončování a hlavně tvoření. Dát průchod té tvorbě, ať už jakoby jakýmkoliv způsobem, ale tam, když jakoby nedám průchod té kreativní síle, tak pak je tam ta destrukce všeho a všech kolem sebe a uvnitř sebe samozřejmě taky. Takže jakoby pracovat na tom. O čem vypovídá pro menstruačním syndromu chuť na sladké? Slyšeli všichni? Ne. O čem vypovídá při premenstruačním syndromu chuť na sladké? Opět analytička. Jednak vůbec jakoby ta zvýšená chuť na sladké v té jako premenstruační fázi, ani to nemusí být jakoby ten premenstruační syndrom, je i o tom, že vlastně tam najednou začne jako hrozně ubývat energie. Tím, jak vlastně se mění, snižuje hladina hormonů, tak ubývá té ženě energie. A my jsme jako naučení už vlastně tu energii si doplňovat tím sladkým, že jo? Což jako nemusíme, ale je to taková už naše, jako dneska už přirozená reakce, že mě ubývá energie, tak sáhnu potom sladkým. Takže to může být to a nevím, jsou pro mě náročné ty analytické otázky, no, ono, v té menstruační fázi. Je tato ta věc, ta chuť na něco, vždycky, když by to člověku vadilo, ta chuť, tak lze jí nahradit ten zážitek meditací. Lze místo toho meditovat, protože většinou chuť na cokoliv vzniká v momentě, kdy člověk se cítí trošku odpojen od celku.
od života a chce se znova spojovat. Takže se spojuje někdo alkoholem, někdo jídlem, někdo něčím sladkým. A je to moment toho, té slasti, toho spojení, toho propojení. Ukojení toho pocitu určitýho, toho zahnání té ztráty. A proto se to dá vždycky nahradit meditací, stejně jako cigareta třeba. To znamená, že místo toho zážitku, který člověk, jako, je to stejně, jako když pracuješ postupně, odkládáš ty pomůcky a člověk odloží tu pomůcku. Jo? To znamená, ve skutečnosti bytost touží po spojení, no tak odloží ty pomůcky a provede přímo to spojení v meditaci. A když to člověk udělá, tak zjistí, že to bohatě nahradí ten zážitek. Ale musí to dělat a zkusit. Když to neskusí, tak mu to přijde jako úplná halus. Jo. Na sex tam to platí taky? Ano, platí to úplně u všeho, ale říkám, pouze když vám ta chuť vadí. Jo? Když by vadila protějšku, zameditujte. Chuť na sex by asi měla být oboustranná. Pakliže není oboustranná, tak si myslím, že může dojít k určitým zmatkům. Já se zeptám, jestli můžu, jak by ta meditace měla vypadat? Vlastně hrubě rám sobě. To je vaše věc. Jakákoliv. Klidně si představujte, že jíte to sladký. To mi stačí jako třeba. No. Meditace znamená spojení. Stav meditace je stav spojení, kdy jste spojený se životem. Není hranice mezi vámi a vesmírem. To je meditace. Jakýho použijete techniku, co budete používat, jakou školu chcete teda, to už je věc. Protože vlastně ona ta, dokonce se může stát tou meditací to, že to jíte. Jo? Že to skutečně provedete, ale ne jako mechanicky, ne že jako, no tak, brum. Ale že si to vychutnáte, zjistíte, že vám toho stačí čtvrtina, pětina, desetina, a že to stačí a, už to, a pak už to třeba nepotřebujete. Jo, že ta pomůcka se odkládá postupně a tu opět si to najdete. Jo, to si najdete, co pro vás je ten přirozený způsob, jak meditovat. Protože nejblbější je, když lidi meditují nepřirozeně. A dělají nějaké techniky meditací, které vůbec nerozumějí a pořád mají pocit, že jim to nejde. Mně se hodně líbí ta knížka od toho člověka, co byl označen jako nejšťastnější člověk na světě, nějaký láma, nevím jméno, jmenuje se to Štěstí jako vědecká disciplína, nebo tak nějak. A on tam říká, zpočátku nemeditujte dlouho, zkuste jednu vteřinu. A když jednu vteřinu udržíte, zkuste dvě. A udržíte dvě, zkuste tři. Jo? On říká, nemeditujte, nestačte se meditovat hodinu a po pěti minutách se vám honí myšlenky, že vám to nejde, že a vlastně máte blbej zážitek. To se mi ohromně líbí. Zkuste vteřinu. To je dobrá technika. No, tak jestli takhle odpověď. Prosím. Tam někdo mává? Tady taky. Tady taky? Tak teďka tam vzadu jsme to neviděli a potom hned tady. Přirozený při kojení nemít menstruaci, jestli třeba ještě po dvou letech je to jako v pořádku. Slyšeli všichni? Jak dlouho je podle Káti přirozené při kojení nemít menstruaci, jestli třeba dva roky jsou v pořádku? Já nemám ráda tady ty, jakoby, jo, každá to máme jinak, jo, myslím si, že to, jak jsem to měla já, není jakoby, to asi úplně přirozený není, jo? Abych prostě třikrát za plného kojení otěhotněla, že vlastně je jako divný. Asi si hodně chtěla jako otěhotnět. Že to o něčem vypovídá, nevím, no. Jestli u mě touze mít tolik dětí, no, nevím. Ano. Ale jo, někdo, prostě pro někoho to bude půl roku, pro někoho pět. A nemyslím si, že by šlo říct, jako tohle je správně a tak to tady už je nějaká. Takže zase, jestli vám to vyhovuje, se vždycky jakoby ptát. A jestli už vám to třeba jakoby vadí,
že pak už jsou ženy, jako když dlouho vlastně tu menstruaci nedostávají, tak už vlastně, už by ji vlastně jako chtěli mít, že jo, že vlastně najednou jim to začne jako scházet. Tak tam jakoby potom hledat nějaký cesty, jak to jakoby podpořit, ale pokud jste s tím jakoby v pohodě, tak, tak asi není jakoby důvod to hledat v tom nějakou, něco špatného. Kamarádka, jejich maminka kdysi dávno našla článek, že před dávnými a dávnými dobami ženy v nějakém věku otěhotněly, porodili dítě, kojili 3-4 roky, mezi tím neměli menstruaci, pak znova otěhotněly, jo, když přestali kojit. To znamená, že jí vyšlo, já nevím, 5-6 dětí za ten plodný život a v podstatě tu menstruaci si během toho života víceméně neužili vůbec. Jo? Oni šli takhle přirozeně, takže ta menstruace asi nemusela přicházet, pokud kojili. Možná, že dříve, když jsme byli ještě tvory čistými, přírodními, tak možná, že to takhle bylo vyřešené a nemuseli jsme se menstruací až tak zabývat. No, tohle to se říká, že dneska jako menstruujeme mnohem víc, že jo, než dřív. A mně třeba přijde, že mě by to jako bylo hrozně líto, kdyby jako by to tam nebylo. Že prostě já mám to období ráda a mám ráda, když ta krev ze mě jakoby vychází. Jako i fyzicky, jako mě to jako baví ten pocit. Ale přesně, no. Dřív to bylo jinak a bylo to přirozený a jestli se k tomu někdy navrátíme. A tady někdo se předtím hlásil? Ano? Já jsem se chtěla spýtat na tu bolestivou menstruaci, že co to vlastně způsobuje tu bolest a ako jej potom, ako se jej vlastně zbavit? Že či stačí to zvedomování si a vlastně tato cesta a že či to potom on naozaj aj odjde, ta bolest? Tak jakoby tu bolest právě, ono se to může jakoby právě somatizovat různě, jo. Může, nevím, bolest může způsobovat třeba endometrióza, bolest způsobuje to, že vlastně ta děloha se jakoby stahuje při té menstruaci a jakoby vypuzuje tu krev, takže nějaké jako hormony, takže to taky jakoby je potom léčba dnešní, že se vlastně potlačuje tvorba těch hormonů, které způsobují stahy té dělohy, aby vlastně se té bolesti zbavilo. Takže jakoby těch důvodů fyzických může být víc. A někdy je určitě jakoby nutné řešit i tady ty fyzické jakoby projevy. Ale určitě není nikdy na škodu se zabývat těmi jakoby potřebami toho těla a vlastně tím poselstvím té menstruace, které nám přináší, tak ho jakoby přijmu. Ale jako někdy je jako určitě na místě i ten nějaký jako lékařský zásah. Jo? Není to jako, že bych si to, nebo že každá z nás by byla schopná si to nějak jakoby odmeditovat. Jo? Někdy jakoby potřebujeme tu pomoc i odinat. Já mám podezření, že naše časomíra tam nějak... Po té, co se nepovedl první... Že je 10? Já si právě... Co? No ne, lekla se toho, jak se to nepovedlo. A radši už ani necinkla. Přehouplo se nám 10. Milá. Tohle si necháme... To si necháme na příště. Meditace stařeny. Tak jo, tak... Čas se tady... Poslední otázku. Ano, samozřejmě, vždycky tu poslední. Co máš rád na jednotlivých fázích cyklu a jakou fázi případně máš nejradši? Ptá se mě žena, co má ráda všechny svoje fáze. Svoje i ve své zahradě. já stejně jako miluju všechny 4 roční období, tak miluju všechny svoje fáze. V té dynamické fázi miluju toho, kolik mám energie a že mám pocit, že všechno dokážu. No dneska je to opravdu zmatené zvonění. Takže v dynamické tu energii. Takže jako beru děti na výlety dlouhé a v práci mi to jakoby jde dobře. Ovuleční fázi miluju takové to
pečování vlastně o tu svoji rodinu, ale i sama o sebe, třeba v ovulační fázi na masáž nebo ke kadeřníkovi, jako velký zážitek. V premenstruační miluju tu tvořivost. Já třeba ráda píšu, takže hodně píšu, ale občas se to projeví třeba v kuchyni, v nějakém vaření s dětmi a tak. A v menstruační fázi mám ráda právě to zpomalení a takové to zvnitřnění. A já si tak jako celkově ráda přemítám o tom životě a to mi tady v té fázi jde nejlépe. A vlastně děkuju, že se ptáš, protože jsem si vzpomněla, že jsem vám vlastně přinesla ukázat ještě takovou svoji knížku, ona je to jako e-kniha, ale já jsem si ji vytiskla. Cyklická máma. Aneb nauč se respektovat své proměnlivé potřeby a využívat své zesílené schopnosti, kdy vlastně popisuju ty jednotlivé fáze a co nám jakoby přinášejí do života, jaké dary. A je to vlastně celé o tom mateřství, protože ty knížky, co vlastně jsou cyklická žena nebo návod na ženy, jsou spíš do toho jakoby pracovního prostředí a já jsem vlastně chtěla napsat něco jakoby pro nás maminky, co řešíme ještě trošku jakoby jiné věci, než v tom pracovním životě potom. A současně je to taková moje jakoby osobní zpověď toho mateřství se všemi pády a následnými vzestupy, které přineslo. A takže na to se taky můžete podívat a třeba vás to osloví a pomůže vám to vlastně začít si to svoje tělo a ten svůj život užívat po celý měsíc, po celý rok, po celý život. No. Kateřina Marešová a Jirka Káš. Děkujeme pěkně, že jste přišli. Přijďte zas. A navštivte i jiná představení v tomto bohulibém stánku.